Dobrý, horký letní podvečer, vážení posluchači. Ze studia Beta se vám teď za chvilinku ohlásí náš dnešní host, předseda hnutí SPD a místopředseda sněmovny parlamentu České republiky, pan Tomio Okamura. O, Tomio, dobrý večer. Dobrý večer. Takže první téma, které bych chtěl si s tebou povídat, tak je samozřejmě připravované komunální a senátní volby, protože v podstatě během prázdnin už začne kampaň. Tak jak se SPD vypořádalo s tím, aby obsadilo co nejvíc kandidátek, a začal bych asi těmi senátními volbami, protože letos v říjnu, začátkem října, se bude volit třetina senátu a je to na 6 let. Tak jestli jste už zveřejnili seznam senátu, senátorů nebo kandidátů, takhle kandidátů na senátora, tak bychom nějaká ta jména rádi slyšeli a naši posluchači taky. Tak, pak se dostaneme na další věci. Tak přeji dobrý večer. Tak se týče senátu, tak protože dnes do 14 hodin se museli odevzdávat kandidátky, takže my se účastníme poprvé voleb do senátu. My stavíme kandidáty ve všech 27 senátních obvodech, doslova ve všech, a jsou to naši samostatní kandidáti, to znamená jako spousta stran, protože nemůže najít kandidáta anebo a tak dále, mají nějaké problémy, tak staví to tady třeba s podporou několika stran. Já, jasno, ano. Tak my stavíme všech 27 bodů, máme tady celou řadu jmen, tady vidím ten seznam. Na Praze 2 za nás bude kandidovat například publicista a šéf politického odboru Pražského hradu za prezidenta Václava Klause Ladislav Jakal, což si myslím, že je dneska celkem známé jméno. A významné, ano. Je to vlastně novinář, spisovatel, hudebník. Takže to je Ladislav Jakal. Dále na Praze 12 za nás bude kandidovat bývalý ministr zdravotnictví a šéf psychiatrické léčebny v Bohnicích, pan doktor Ivan David. Už není šéf. Bývalý šéf. Ivan David, který byl ministrem zdravotnictví ve vládě Miloše Zemana. Dále máme další zajímavá jména. Je to například bývalý generální ředitel vězenské služby České republiky, generálmajor Luděk Kula. Ano, známe jméno. Ten bude na Praze 8. Kandiduje za nás například také spisovatel a skladatel Pepa Nos. Ano. To je v Mladé Boleslavi. A máme tady celou řadu dalších lidí, lékaře, advokáty, vysokoškolské učitele a tak dále, takže v podstatě asi z těch lidí, co to třeba taky znáte, tak je tady generál Hynek Blaško. Ano, ten je dobrý kandidát, si myslím. Který samozřejmě se smutně v úvozovkách proslavil tím, jak v podstatě měl tu obrovskou životní smůlu, když syna vlastně zavraždil pedofil. Ano. Že, takže to je úplně šílená záležitost. No a tak dále, a tak dále. Takže myslím, že se nám podařilo skutečně postavit spoustu zajímavých kandidátů a to si myslím, že je takhle dobře. Jinak my, samozřejmě ten Senát je pro nás mimořádně důležitý. My samozřejmě nejsme spokojeni se stávající existencí Senátu, nicméně v současné době Senát nutně potřebujeme pro ústavní změny, které prosazujeme. My potřebujeme mít zástupce v Senátu, aby vysvětloval ostatním, že je potřeba zákon o referendu, že je potřeba přímá volba, potažmo odvolatelnost politiků. To jsou naše zákony, které už nám prošly v prvním čtení ve sněmovně, pak půjdou do Senátu. My potřebujeme, aby v tom, řekl bych, probruselském, proimigračním Senátu zazníval také hlas vlastenecké strany, takže a ten, řekl bych, euroskeptický pohled, respektive ten pohled na stávající Evropskou unii, to znamená, my celkem nutně potřebujeme mít tam nějaké zástupce, abychom právě tu politiku v České republice mohli ovlivnit v souladu s naším programem. Samozřejmě pakliže, a k tomu je potřeba samozřejmě přijmout ty změny, ať už jsou to ty ústavní změny, o kterých jsem hovořil a které jsou notoricky známé a kde potřebujeme hlasy senátorů, ale je to i, aby z toho senátu zazníval ten náš vlastenecký pohled na to, abychom prosazovali svobodu a suverenitu České republiky.
A o to tady samozřejmě jde. Já bych ještě dodal, že jde také o to, že ve většině těch obvodů, kterých se letošní senátní volby do třetiny senátu budou týkat, tak původně v tom minulém období obsadila sociální demokracie. A jak se chová sociální demokracie v senátu, víme všichni, z několika takových do nebe nebo do očí bijících faktů. Co říkáš tomu, že například odmítli senátoři a jednou proždy ten ústavní zákon na právo občanů ze zbraní ruce vránit svoji vlast? No, svoji zemi. Svoji zemi. To senátoři jsou úplně mimo. Opravdu musím říct, jo, já to můžu jako jeden z mála říct, že jsem byl i senátorem, takže já znám tu atmosféru v senátu. To je atmosféra, která ty lidi jsou drtivý většině úplně odtržení od reality. Tady si představíte pana Dinsbíra, v podstatě elitního synka, který v podstatě kohokoliv, kdo nemá jeho názor, tak ho vysloveně nenávidí a ještě proti němu poštvává ostatní. Tak v podstatě takový podobní lidé tam jsou různí. A samozřejmě tam je potřeba přinést čerstvý vítr, aby jasně tam byly řečeny i ty naše vlastenecké názory, demokratické vlastenecké názory, aby to tam zaznívalo. To znamená, chtěl jsem vás poprosit o podporu našich senátních kandidátů. Myslím, že tady máme zajímavý jména a jsem rád, že se čím dál více lidí k nám hlásí. A samozřejmě z tohoto pohledu budou důležité i komunální volby, ale k tomu se určitě ještě dostaneme. Dostaneme se ke komunálním volbám. Já bych se ještě vrátil k těm senátním volbám. Jak to vypadá s tou konkurencí? Už víte, kdo proti vašim kandidátům bude stát za známá jména, nebo se to teprve dovíme až z tisku a až to, protože dneska se to muselo, dneska máme 31. dneska to tam muselo být, takže počítám, že během pár dní budeme ty kandidátky znát. Přesně, tak, přesně jak říkáš, vlastně ty úřady to oficiálně zveřejní až za několik dní, takže tam samozřejmě se to bude vědět přesně. Dneska je to jenom o té mediální informaci, protože to ty strany nebo ti kandidáti řeknou sami, že kandidujou a z těchto informací lze dneska vycházet. To znamená, víme, že v Praze kandiduje pan Drahoš. Ano. Takže to všechno víme. Víme, nebo slyšel jsem, že v Ostravě někde kandiduje pan Paroubek. Ano. Takže to jsou vlastně takováto jména, ale řekl bych podrobněji, se na to ještě samozřejmě podíváme, ale v každém případě je zcela jasné, že s tím naším vlastenským programem jako strana, která je absolutním lídrem České republice, se týče třeba té protimigrační vlasteneckých témat, přímé demokracie, tady vlastně nemáme konkurenta, protože to jsou témata naší strany a nerýsuje se tady ani žádná jiná strana, která by je měla, protože ODS, která ještě před pár lety byla euroskeptickou stranou, tak se podívejte, co je dneska. To téma absolutně přebralo SPD, oni jsou naopak eurofederalistickou stranou a spíše hovoří o nějakých niancích, takže to samozřejmě je jako těžké. Ostatně není tajemstvím a kdo to sleduje ve sněmovně, tak to ví, že ne, že s Václavem Klausem mladším, když se hlasuje o návrzích, o různých direktivách z Evropské unie, které okrajují pravomoci České republiky, tak v podstatě s Václavem Klausem mladším v tom poslaneckém klubu ODS, kde je 25 poslanců, tak hlasují tak dva poslanci, takže cirka tři jsou tam. A pak vždycky hlasuje jenom celý poslanecký klub SPD. A všichni v celé sněmovně už jsou proti a jim to úplně ukradený. To znamená, ten je tam trošku jako kůl v plotě, protože on ty názory má skutečně jiné, než má drtivý zbytek. Má zdravé, normální lidské přesně, než má drtivý zbytek ODS. Takže ta ODS, já o tom hovořím z toho důvodu, že ta ODS úplně ztratila tohleto téma. My jsme toho téma úplně už přebrali, protože my mluvíme otevřeně, dáváme konkrétní návrhy řešení a oni v podstatě se soustředili na útoky vůči Andreji Babišovi, ale samozřejmě kritizovat jako opozice, to je určitě správná věc, na druhou stranu chybí tam ta konkrétní řešení a hlavně ta, řekl bych, i ta konzervativní strana, v podstatě se dá říct, že takovou tou typicky konzervativní stranou je dneska SPD, protože třeba, že my chceme, aby byla prostě stát postaven na tom, prostě na definici rodiny, že jo, a ne na nějakých neomarxistických návrzích, kde prostě dochází k pozitivní diskriminaci. V
v podstatě pracující většiny. Aha. Já vždycky s oblibou říkal svým, že vlastně bílý, heterosexuální, pracující muž či žena dneska v podstatě nemá ve společnosti žádné zastání. A dělá se všechno proti němu. Dělá se všechno proti němu, protože vlastně ty lidi neomarxisti, to jsou přesně ta paní Marxová, ale to je ta schoda zrovna, jo, ne, že si chci tady žonglovat za jménem, ale paní Marxová, pan Dinsbír z ČSSD, paní Valachová z ČSSD, a další, ten pan Pelikán z Hnutí ANO. No. A tyhle ty typy lidí, pan Stropnický z Hnutí ANO, to jsou v podstatě takový neomarxisti, kteří vždycky si prostě vybírají nějaké skupiny, které jakoby cítí, že by jsou snad perzekováni, ale na úkor těchto skupin, jakoby v úvozovkách pomoci těmto skupinám potom vlastně trpí to, že celá pracující většina, takže oni prostě neustále rozehrávají tyto lidi nějaké hry, že prostě je někdo utlačován, někdo má být zvýhodňován a my všichni to máme platit, ale v podstatě dneska platí, že bílý heterosexuální muž a žena, která pracuje a vychovává děti, v podstatě nemá žádné zastání, protože v podstatě ty politici to nastavili tak, já vím, že jdu tematicky trošku jinám, ale aspoň pár větách, že je to samozřejmost. Že je vlastně samozřejmost, že tito lidé pracují a platí daně. A v podstatě je to nastavený tak, že tyto lidé vlastně prostě nemají zastání. Oni nemají žádnou lobbystickou organizaci, přitom ten stát a každá politická strana by měla v prvé řadě hájit zájmy těchto lidí. Ano, protože jako na nich stojí, to ti platí daně. Ano, ano, to je prostě ta hlavní masa, která platí daně a která tady drží ten systém, že jo. Takže v podstatě tyhle ty typy lidí, kterým je Senát mimochodem úplně nabitý, tak proto je důležité, aby jsme k těm senátním volbám přišli. Je to velmi důležité právě proto, že je potřeba prosazovat zákony, které prosazujete vy i ve sněmovně a jste jediný. Takže v podstatě se dá říct, že jediná národovecká strana, která má do toho co mluvit, tak je SPD a ty ostatní strany víceméně kolaborují s tím establishmentem. Co se týče demokratického bloku, tak ten nadává na všechny a na všechno. Ty by nejradši zrušili volby a vládli sami. A jak by vládli, to víme, protože jsme se o tom bavili, že by tady jsme za chvilku už byli chalífátem. Takže je potřeba jít k těm senátním volbám. A teď se dostávám k těm komunálním volbám. Oni mi lidi, když jsem se s nimi bavil, tak říkají, no komunální volby. Ale komunální volby jsou velmi specifické volby a řekl bych, že jsou svým způsobem velmi důležité, protože málo kdo z těch lidí si uvědomuje, že 3/4 rozpočtu, státního rozpočtu České republiky, který kromě mandatorních výdajů, to znamená volných peněz, jdou do obcí. 3/4 rozpočtu jde do obcí a měst. A teď si vemte, máme 6,5 tisíce obcí a měst a jak se s těmi svěřenými prostředky nakládá. A proto je potřeba, aby tam byli lidé, zvolení lidé, které znají naši posluchače a vůbec voliči a kteří je budou zastupovat skutečně tak, jak mají. Takže já se ptám, jak SPD má obsazeny kandidátky v těch takových důležitějších obcích a městech, kolik jste jich, protože se nedá sehnat všechno, 6,5 tisíce obcí. No to zdaleka ne. To je nesmysl, aby se to všechno stihlo. Navíc na těch menších obcích, tam jsou ty jednoty kandidátky těch občanských sdružení. Takže jak se vám podařilo obsadit ty komunální volby SPD kandidátkami? Teďka, já jsem ty čísla měl v tašce, ale teďka tašku tady nemám, ale my jsme obsadili, když to přepočtu na počet obyvatel České republiky, přibližně 2/3 až 3/4 v podstatě jsme pokryli vlastně občanů České republiky. Protože stavíme kandidátky v 209 městech a obcích, což zní sice relativně málo z těch 6,5 tisíc, ale není to málo, protože drtivá většina z toho 6,5 tisíce jsou skutečně velmi malé obce. Nemo. Kde pochopitelně nemáme člena, přestože je nás 13 tisíc, tak prostě to nemá žádná strana na tolik členů. Takže my stavíme kandidátky ve všech krajských městech, ve všech okresních městech, tuším až na jedno, samozřejmě hlavní město Praha a samozřejmě v mnoha dalších obcích. To znamená, a dalších městech. To znamená, je to dohromady 209,
A když samozřejmě sečtete ten počet obyvatel těch krajských okresních měst, hlavně města Prahy, tak to pochopitelně vychází na většinu obyvatel České republiky, pokrýváme v podstatě našimi kandidátkami. Takže většina občanů České republiky bude mít možnost volit SPD. My stavíme kandidátky samostatně. Tuším, že jsou dvě jediné výjimky někde, ani nevím kde, že je to v koalici s někým, ale to tuším, že je to Olomouc na dokonce a ještě někde. Ale pak je to nějaké menší město. Jinak všechno je to SPD, protože jak říkám, nás je tolik v SPD, že samozřejmě to stavíme. Snad bych jmenoval jenom tři lídry, protože zmiňovat tady desítky nebo 209 lídrů, to úplně přesahuje možnosti pořadu. Pochopitelně to by ani posluchače nebavilo. Takže asi to, co je nejvíc medializované, je lídr v Praze, lídři v Praze. Naším lídrem je expert na energetiku a specialista, pracovník Českého vysokého učení technického v Praze, pan inženýr Hynek Beran, který vydává i odborné publikace o energetice společně třeba s Danou Drábovou, společně s Václavem Pačesem, což sice nejsou naši názoroví kandidáti, ale na té odborné rovině jenom hovořím o tom, na jaké úrovni tento náš kandidát je. Už 3 roky pracuje v naší programové komisi, co se týče programu energetiky, takže je to akademik, je to vlastně vědecký pracovník, odborník na energetiku na ČVUT v Praze. Lídrem v Brně je opět akademik a vedoucí katedry dopravy na Báňské univerzitě pan inženýr Ivan Fencel. To je náš taky člen. Známé jméno. Je to náš člen samozřejmě, takže to je zcela jasné. A v Ostravě je lídrem odborník na ochranu životního prostředí pan magistr Václav Kubín, to je taky náš člen. To znamená, ostatně my, jak říkám, na všech čelních místech kandidátky jsou pouze naši členové. Takže 209 kandidátek, protože my máme skutečně... Jo, no tak to se žínkou ty vlastně, to je snad jediná úplně, nejenže tebe známe zase velice dlouho, no, protože ty za nás taky kandiduješ a to je pravda, jenže ty seš tam tak dlouho zastupitelský, že tě tam všichni znají, takže a my tě známe taky, takže a zase, byste byli nezávislé a nestranné rádio, tak samozřejmě je důležité, aby šéf rádia se byl nestraný. Nestraník, ano, jo, to je podstatně jasný. No, takže ty kandiduješ kroupe nad Vltavou, že to je Brandýse. Mě seš tam leta zastupitelem, že jo? Takže to je jasná věc. Takže máme co týče těch komunálních kandidátek, tak je to opravdu obrovské množství kandidátek. Obrovská práce to byla, jsem se na tom trochu podílel, takže vím, co to je za obrovskou práci, co jste museli vykonat. A já jenom věřím, že všichni ti kandidáti se budou prezentovat v té kampani tak, aby uspěli a já si myslím, že většina kandidátů SPD to bude myslet s tím městem dobře, protože jinak by nebyli v SPD. No jinak tady bych určitě a jinak bych tady, my stavíme kandidátky jenom tam, kde ty lidi znají naše krajské organizace, jsou to naši členové, znají je ty lidi, takže nemáme kandidáty z ulice na těch čelních místech, na těch volitelných místech, takže to byla moje podmínka, protože my, kdybychom to dělali jako některé jiné strany, že to stavíme z neznámých lidí, jenom kteří mají zájem kandidovat za SPD, tak by ti kandidáty, my jsme to počítali, bylo kolem 500. Jo, ale to bychom nechtěli. My chceme, aby to byli lidi, kteří známe, kteří znají ty krajské organizace a je tam tím pádem ten předpoklad, a jsou naši členové, že jo, odpracovali si to a je tam předpoklad právě té dobré práce pro tu obec nebo město, té loajální práce. Jinak tady bych ještě rád upozornil na jednu zajímavost, protože už jsem to dneska zaslechl v médiích a hned jsem si uvědomil, že hnutí STAN, jsou ti starostové, kteří jsou ve sněmovně 5 stranou 6 poslancema, tak oni staví snad něco kolem 1000 kandidátek. Ale pozor na to, to je taková trošku jako zase taková jako obelhávání veřejnosti. Habaďura. Protože oni nemají členy, to nejsou jejich členové. Vlastně každý nezávislý starosta za ně v podstatě může kandidovat. Takže tady nejde o to, že prostě jsou to nějací členové, nebo je to nějaká strana, anebo někdo, koho by tam dlouhodobě znal, někdo vzájemně. Takže to číslo vypadá velce, ale ono je to udělané na úplně jiné struktuře a není to vlastně nějaká struktura hnutí, anebo něco prostě, kdo je nezávislý starosta, tak jakoby stán. A ty si tam samozřejmě namenovali svý známy a tak dále. Ale největší paradox to mělo je v tom, že
v té původním hnutí STAN, tedy Starostové a nezávislí, tak ti starostové z toho utíkají. Jasně. Protože já to vím z vlastní zkušenosti, že byl osloven starosta, který říkal, tak já do tohohle toho nechci jít, radši si udělali občanské hnutí, nějaké neuskop se to říká spolek, a nechtěli do toho jít. Nicméně... Tak když vidíte pana Gazdíka s panem Polčákem přesně, tak zaprvé jsou to vítači takzvaní, že jo, a jsou to eurohujeři, tak já myslím, že takovou obec potom jako nic moc dobrého nečeká, pak když třeba Němci zavřou ty hranice a přijde na lávání chleba, si tady mají brát nějací migranti, no tak pochopitelně tady ty názory jsou úplně jasný u tohleto. Proto je, teď si mi nahrál. Proto jsou obecní komunální volby tak důležité, protože jenom na zastupitelstvech je, jak naloží s obecním nebo městským majetkem. Jasně, i s územním plánem. A územní plán, to je největší zbraň zastupitelstev. A teď si vemte, vážení posluchači, když by se někde rozhodlo nějaké ústředí někde v Praze, že do té nebo té vesnice nebo města nacpe migranty, udělá tam nějaké to centrum. Nebo postaví mešitu třeba. A nebo postaví mešitu. Pokud to zastupitelé nebudou chtít dovolit, tak to tam ten stát neprosadí. Protože ten územní plán sice má nadřízený orgán, to je kraj, ale rozhodující slovo má vždy a pouze ten zastupitel, to zastupitelstvo. A právě proto, a říkám to opakovaně, jsou tyto volby do komunální volby velice důležité, stejně jako ty senátní. Ale oni jsou ty volby všechny důležité, protože bohužel vidíme, jak se v loni na podzim ty volby dopadly špatně a už máme tady následky. Dneska jsem četl, že pan premiér Babiš, to je moje další otázka, vyjednává o migraci někde v zahraničí. Jak se dívá SPD na to, že Andrej Babiš na jednu stranu bojuje proti migraci a na druhou stranu jeho ministr Metnar podepisuje nebo souhlasí se vším promigračními opatření Evropské unie? Istanbulská úmluva, Dublin 4, Marrakeš, všude u toho byl pan ministr tehdejší vnitra Metnar a nikdy se jako třeba Maďaři nepostavil proti. Tak jak je to možné, že premiér říká jednu věc a jeho v podstatě podřízený dělá druhou věc? Tak to byste museli znát Andreje Babiše. Já ho znám. Já vůbec neznám. Já ho znám z desítek jednání i mezi čtyřma očima, pochopitelně. Jednání mezi čtyřma očima s Andrejem Babišem jsem jenom letos absolvoval nesčetněkrát. To je člověk, který říká navenek úplně něco jiného, než ve skutečnosti dělá. No. A z tohoto pohledu je to právě mimořádně komplikovaný politický, řekl bych, protivník. Mm. Protože vy vůbec nemůžete stavět vlastně jednání na tom, co bylo dojednáno, protože on v zápětí řekne klidně do médií úplně pravý opak, přesně jak mu to poradí ti jeho PR-isti, ti mediální poradci a tohleto. To znamená, dám příklad, v Evropském parlamentu se tady na jaře opakovaně se tady hlasovalo o migraci a jeho 4 europoslanci hlasují pro migraci. Ano. Ostatně není divu, když Andrej Babiš, hnutí ANO, je členem snad nejvíce proimigrační a eurofederalistické a probruselské frakce v Evropském parlamentu. Je to frakce ALDE. ALDE. Určitě jste to někdy slyšeli, vážení posluchači. A tu frakci ALDE vede a předsedá jí bývalý belgický premiér Guy Verhofstadt, který je samozřejmě proslavený svými promigračními a eurofederalistickými názory. A je to samozřejmě kamarád Andreje Babiše, tady celá řada fotek samozřejmě, spolu dělají tiskovou konferenci, je tam hnutí ANO, mají za sebou a sedí tam Verhofstadt, Andrej Babiš, Talička. To znamená, není divu, on na evropské úrovni otevřeně prosazují politiku, která má odnárodní Českou republiku. Je to politika, která má nadále brát pravomoce České republice. Oni takto hlasují v souladu s tou frakcí, kde se cítí dobře a kde jsou. To je skutečná tvář hnutí ANO v Evropě. Navíc, teď ale zjistil, prosím. Jenom je taková malá smutná. On je velmi dobrým kamarádem s paní Merkelovou. Paní Merkelová si česky hovořila s jeho paní, že jo? Takže
To přece hovoří za všechno, když mají velmi dobré vztahy s Angelou Merkelovou. Tak ono je dobré mít dobré vztahy, ale ne ty poklonkující a servilní, které jdou proti zájmům České republiky. Proti zájmům. Takže já nemám nic proti tomu, abych měl třeba i já jako politik dobré vztahy i s politickým oponentem, protože s ním třeba můžu dílčí věci domluvit, aby třeba něco oddálit, anebo něco prostě vysvětlit znova. Jo? Když jsou ty barika, když je to úplně vzájemně zaseklý, tak se těžko jedná. To není politika SPD, politika SPD není politika konfrontace, ale je to politika naopak jednání a spolupráce. Nicméně, jiná věc je, a tak si to myslel, že tam ty vztahy jsou názorově stejné. Nebo velmi podobné. Takže to je přesně ten problém. Právě proto Andrej Babiš má neustále vnitřní problém, že musí v Bruselu říkat něco jiného, než říká u nás, jo, protože si potřebuje udržet ty voliče. A ví, že ten program SPD, že ta migrace, že je to problém, který tady bude jenom sílit. No. Proto mu PR-isti poradili teďka měsíc, dva zpátky, to jeho PR oddělení, ostatně dělá tam můj spolužák základky Petr Topinka, tak aby právě přitvrdil v té migraci na českou stranu, protože jinak Okamurovi budou stoupat hlasy. A teďka on v podstatě, ale všiml jsem si, že spoustu Čechů mu to už takzvaně nežere, protože není možné, když třeba v OSN se hlasuje, se jedná o globální paktu o migraci, před tuším 14 dny, a Maďarsko jasně řekne, tam maďarský minister zahraničí řekne, že z toho se chystají odstoupit, protože je to proti národním zájmu Maďarska, aby předávali pravomoci ohledně migrace na úřad vysokého komisaře OSN. Tím pádem ten bude rozhodovat nějaký cizí člověk v Americe. A tuším, že ten vysoký komisař pro migraci ještě nějaký Arab, ne? Tuším, ano, že jo? Ano, jo, to je, myslím, že Saudská Arábie. Saudský Arab, ano. No, to je úplně neuvěřitelná. To je úplně neuvěřitelná záležitost, co se tady opravdu děje. To by jako člověk nevymyslel, co ti globalisti vymyslí, jo, aby nás tady likvidovali postupně, jo, takovou tou plížovou a salámovou metodou. To znamená, Maďarsko jasně řeklo, protože Orbánovi je to pochopitelně jasné, stejně jako nám, tím nemyslím Andrej Babiš, ale SPD, tak řekl, že se z toho chystají odstoupit, protože to prostě je proti zájmu Maďarska, že oni si chtějí rozhodovat o své migrační politice sami. Jak víme, tak Spojené státy po nástupu Donalda Trumpa už z globální faktu odstoupili. Ano. Oni z toho odstoupili, protože řekli, že si budou migrační politiku kontrolovat sami. A Andrej Babiš a zástupce české vlády tam mlčí, nevyjádřil se. Naopak, jak Andrej Babiš, tak ministr zahraničí a zároveň ministr vnitra Hamáček, vidíte, jako to je úplně šílený, jak je to slepenec, tady má dokonce 3 vládní funkce, že dělá místo předsedu vlády. To je úplně nevídaný, co se tady děje. Tak vydali prohlášení a je to, tuším, na stránkách ministra zahraničí, já jsem ho obdržel přímo, že o finálním znění tohoto globálního paktu se bude právě hlasovat v prosinci v Marrakeši. A česká vláda to do té doby prozkoumá a vlastně vyhodnotí, jakým způsobem se k tomu postaví. No a my jsme vyzvali samozřejmě Hamáčka s Babišem, ať tady nehodnotí už dávno vyhodnocené věci a po vzoru Maďarska, ať prostě se k tomu nepřipojujeme. Protože to přeci není možné legalizovat prostě migraci z Afriky. To je přesně to, co se teďka domluvalo v červnu v tom Marrakeši. Ano. Jo, že se udělají přímo vlastně migrační centra v Africe. A to je zase ta další lež, která teďka o víkendu, jestli jste četli ten výstup z toho krátkého setkání Andreje Babiše s rakouským premiérem Kurzem, právě v tom Salzburgu, nebo kde to byli na koncertu spolu. A Babiš zase obelhal veřejnost, ale nás neobel, že v SPD, proto je potřeba právě sledovat můj Facebook a tak dále, kde my ty informace dáváme. A obelhal občany, kdy řekl, že se domluvil s rakouským kancléřem na zřízení právě těhletí migrační center v Africe, jo, a že je tam nějaký jakoby posun, jakoby to prezentoval. No, zapomněl zamlčet, že žádný africký stát nechce na svém území migrační centrum. Ani jeden to není. Tak zase je to jenom plácnutí do vody, je to lež pro neinformované české občana, který si řekne, on asi něco dělá. Je to přesně naopak. A teď si vzpomeňte, já budu konkrétní dál, vzpomeňte si na 19. června, kdy probíhal ten summit Evropské unie, jak tam byla ta Merkel a ta Macron a bylo to, teď nevím, kde to bylo, v Paříži nebo v Hamburku, kde to bylo, nevím. Široce prezentované v českých médiích. Ano, bylo to prezentované, kde to bylo. A Babiš se přeci vítězoslavně vrátil a řekl, že domluvil to prostě kroky proti migraci.
tady úplně flagrantně opět obelhal českou veřejnost, protože přeci toho 19. června se domluvil přesný opak, a my jsme na to okamžitě upozornili, ale média nás cenzurujou. Tady to mám schválně před sebou, protože toho 19. června se naopak domluvilo, že Evropská komise přišla s nápadem, že dá, pardon, já jsem si otevřil stránku, ale já to vím stejně z hlavy, dá 6 000 euro každé zemi, která přijme migranta, který se vyloďuje, nelegální migrant vyloďuje se na evropské pevnině, to je dnes ve Španělsku nebo v Itálii. Itálie nechce, Itálie říká, rozeberte si ostatní, my žádný nechcem, což zase Andrej Babiš lživě prezentuje, že náš přítel Matteo Salvini, nový italský ministr vnitra, kterým se samozřejmě osobně znám, že nám chce lifrovat migranty. Ano. Jako ten Babiš, to je tak prolhaný člověk, že to stane možný. Přeci on nám sem nechce lifrovat migranty. On říká, my Itálie žádné migranty brát už nechceme, ani nebudeme, co nám tam nastěhovali socialistický vlády, že oni nastoupili k vládě teďka, že jo, před dvouma měsícema, tahle ta vlastenecká vláda. A rozeberte si je vy ostatní. Takže on hájí svoje vlastenecký zájmy a odmítl otevřít přístavy nezákonné migraci. Je to přesně naopak. A to, že někdo hájí vlastenecké zájmy, naopak bojuje proti tomu diktátu Bruselu, tak Andrej Babiš, já nechápu, jak může mít takhle prolhanýho prostě premiéra. Jo. Tak on to prezentuje ještě vůči mně, že prej můj kamarád Matteo Salvini nám sem sedal migranty. Takže Babiš, který se Sobotkovou vládou ještě s Bělobrátkem z KDU ČSL, celé minulé 4 roky byl promigrační, úplně otevřeně. Vzpomeňte, jak Sobotka před 2 rokama v Kramářově vile na 17. listopadu předával přímo ocenění neziskovkám českým, který sem vozili migranty. Vzpomeňte na to. Vzpomeňte, jak hlasují celou dobu europoslanci hnutí ANO. Takže to je úplně neuvěřitelný tohleto pokrytectví tohletoho člověka. Takže to přesně naopak. Ale zpátky k tomu, co jsem chtěl říct. Takže ta Evropská, na to, toho 19. června, to znamená před měsícem, tam naopak ten summit, o kterém Babiš říkal, že tamhle prostě domluvil proti migraci se tam, je to přesně naopak. Jo, tam přeci padl ten návrh Evropské komise z úst eurokomisaře řeckého pro vnitro, který řekl, že Evropská komise teď bude prosazovat 6 000 euro na každé zemi dák, a to není ještě konec, která si vezme migranta z toho pobřeží. A protože Itálie odmítla brát, tak socialistická vláda ve Španělsku je začala brát. Jo, takže především ve Španělsku. Takže začala ta migrační vlna opět sílit, protože tam... tak a teďka. A ještě navíc přišli s návrhem toho 19. června. Babiš o tom schválně obelhal veřejnost a mlčí o tom, že se chtěli jenom jako honit si triko a prezentovat se lží. Ale ta lež má krátké nohy. Bohužel nemáme přístup do mainstreamových médií, takže díky tady Svobodnému vysílači nebo Svobodnému rádiu nebo Facebooku a podobně, tak můžeme informovat, jako od konce srpna začne zase televize Barrandov, takže doufám, že mám prostor tam zase u Mirka Soukupa rozebrat. A ještě 500 euro navíc chce Evropská komise dávat té zemi na toho migranta ještě navíc těm 6 000 euro. To znamená 6 000 euro je 155 000 korun jenom, jo, abych to udělal přehled, o jakých sumách tady mluvíme. A na přestěhování toho migranta, to znamená 500 euro ještě příspěvek na cestu z toho pobřeží evropského, ať je to Řecka nebo ze Španělska, protože Itálie je zavřená, do třeba té České republiky. No, samozřejmě jiná věc je, že to je jako plivnutí do moře, protože na sociálních dávkách 155 000, jak víme od některých našich nepřizpůsobivých spoluobčanů, tak to je otázka 3 měsíců vyčerpat ty dávky, takže jak když vezmeme, no, takže jako to opravdu je teda šílený, co se tady děje. To znamená, jako zpátky tomu, co jsem chtěl říct, já se tomu tady směju, ale to je až tristní už, jak ten Babiš prostě obelhává ty lidi a prezentuje úplně ale opačným způsobem závěry. Jako prostě toho summitu, i toho konkrétního summitu, i toho jednání Marrakeši, i toho jednání v OSN, no to snad není možný vůbec. Jo, tak tomu jednání v OSN, tam teda jako to, prostě jak jsem říkal, tak tam říkali teda, že se na to podívají tedy, no. Tak pojďte se, jak pracuje český ministerstvo. Jako Maďar to má zanalizovaný dávno, i v případě Marrakeše. To už je podruhý za měsíc, kdy české ministerstvo tam mlčí, jako pan ministr Metnar, jako Marrakeši mlčel, a teďka v OSN taky mlčeli. Jo, Maďaři byli připraveni a maďarský ministr zahraničí, ten Szilárdtó, tak ten tam prostě prezentuje už prostě stanovisko, který má dokonce předjednaný maďarským parlamentu. Takže podívejte se, jakým způsobem se tady pracuje v té České republice prostě na té vládní úrovni. To je otřes, to je otřesný.
Je to otřesné, ono v podstatě o tom Marrakeši se jednalo tak, že se tam nic nepodepisovalo, že se tam jenom vyhlásil souhlas na pokračování jednání, stejně jako té schůzky z Davom 4. No a Metal tam mlčel, to byl ten problém. Maďarský zástupce, minister vnitra, Szilárdtó. Jak se to čte maďarský? Já taky nevím. Tak ten ve dvou případech se vyslovil jasně proti. No jasně. Navíc v Lucemburku. A dokonce řekl, že má to i projednáno v parlamentu maďarským. A v českém parlamentu to ta Babišova vláda ani nepřinese. No přesně. Jako jo, to znamená, dělají všechno za našima zádama. Mm. Já vám řeknu, to je jako mimořádně nebezpečný člověk z tohoto pohledu, jo, protože on jak má ty dotace. A teďka zcela skandální zjištění z minulého týdne, který přinesli tady ekonomická média, kdy spočítali, že dokonce lež i jeho tvrzení, že, kolik tady platí na daních. Přeci to spočítali a to byly první strany, že on předloni, oni teda analyzovali předloňský rok, protože loňský rok ještě nejsou čísla úplně k dispozici, tak předloni on dostal násobně více na evropských dotacích, než několik, myslím 14, že tam bylo, jo? Já teďka ty čísla nemám u sebe, protože teď jsem si na to vzpomněl, abych to řekl, abych to připravil, ale můžete si to hnedka najít na Google, na internetu, i Hospodářské noviny o tom dokonce psali. Tak on dostal, tuším, 4x více na dotacích z Evropské unie, neboli z našich daní, než odvedl daně v Čechách. To za není pravda, ta jeho obrovská lež, že on tady odvádí na daních. No není to vůbec pravda. Naopak je pravda to, co my říkáme od začátku. Že on je totálně závislý na daních, na dotacích z občanů, což je vlastně daně z našich kapes. Daně z kapes občanů Evropské unie, ale i z českých daní. A on násobně méně odvádí vůbec zpátky do toho rozpočtu. To znamená, to je úplně bezprecedentní příklad, co se tady vlastně děje. Ale, a teďka jako já, když takhle mluvím a lidem to vysvětluju, tak oni říkají, ale když jste s ním chtěli jednat o vládě? No samozřejmě, my s ním budeme i v budoucnu, jestli si jim to rozpadne ČSSD jednat o vládě. Ale to není, že my ho podporujeme, my chceme prosadit náš program. My mu nedáme ani pít, že on má 78 hlasů. Lidi mu naházeli 78 hlasů, 30%, já ne, já jsem ho nevolil. No takže buď to budeme dělat jako Piráti, kteří tam za 100 000 měsíčně nemají ani jeden návrh nepodali pořádnej. Vzpomenu tu jejich digitalizaci státní správy. Vždyť jsou 9 měsíců v parlamentu, ani jeden takový návrh zákona tam není. Ani jeden. Oni nemají nic, to jsou jenom prázdný slova opět. A takže buď to budeme dělat tak, že řekneme od začátku, chceme být jenom v opozici a budeme jenom kritizovat, ale to není přeci Okamura. Jo, Okamura SPD je, že my chceme pracovat a chceme prosadit program, který jsme slíbili našim voličům. Bohužel to jinak nejde, než se domluvat s Andrejem Babišem. To znamená, jestli se jim to rozpadne, já znova přinesu náš program a znova budu rád za nějaký program i kompromisů, pakliže bude prosazovat náš program. Že jo, protože on má 78, máme 22, potřebuje 101, no tak to je taky situace, že jo. Jo, to znamená, a ty zbylí jsou rozhádaný, jak víme. Ty zbylí strany jsou rozhádaný nebo v destrukci a prostě nedá se s nima domluvit na té 101 finálně. Takže jestli my tam nechceme jenom dřepět a nic nedělat, tak nezbývá, než se pokusit domlouvat s hnutím ANO, ale teď jsme bohužel v opozici, takže my samozřejmě Andreji Babišovi nejenom, že nefandíme, my ho ani pochopitelně nevolíme, ani ho nepodporujeme, pochopitelně my jsme jiná strana. Ale prostě jako nezbývá, než o tom programu jednat prostě s tím hnutím ANO. Samozřejmě, pokud by to, já teda předpokládám, že ten slepenec nevydrží, že se bude muset znova jedna, to sestavení koalice, tak abychom to jasně řekli posluchačům, to neznamená, že byste ustoupili Andreji Babišovi k tomu, co by chtěl on, ale že byste šli do té spolupráce, do té koalice pouze za těch, já nemyslím, 37 bodů, které jste mu předali. No už jsme to měli na 99% domluvený. Já to vládní prohlášení mám doma, že, který už bylo. Akorát, že jak víte, tak prostě on dostal telefonát od Angely Merkelové, potom ostatně psala i německá média seriózní a například deník Tageszeitung a prostě v tom dubnu vzpomeňte, jak došlo k neuvěřitelnému obratu, kdy on najednou ze dne na den nabídl ČSSD, která propadla ve volbách na 6. míze, všechno, 5 ministerstev, všechno hlavní, aby tam šli. Jako to opravdu, to je problém, když máme premiéra, který prostě není nezávislý. Protože on potřebuje ty dotace pro podnikání, jinak by byl konec. Jo. To je prostě problém. Takže vlastně občani jsou z tohoto pohledu rukojmí, bohužel. A jenom je otázka, jako, ale evidentně mu to zatím funguje takovým způsobem, jako ty občany jako nějakým způsobem zmást. Je to tak, on furt, když jsem četl takhle,
už mu klesají ty preference, to je taky pravda, ale na druhou stranu pořád by vyhrál volby a já se divím, jak je to možné, že mu na to ty lidi skáčou, protože oni, víte, ono to je asi takhle, já jsem o tom přemýšlel. Oni, ty demokratický blok, to znamená ty pídí strany, co nemůžou se Kalouskův demokratický blok, tak oni na toho Babiše nadávají den co den, noc co noc, neustále. A oni s tím v podstatě zbuzují opačný efekt. Ano, ano. Ty lidi si řeknou, Hergot, oni na něj furt tyhle ty hajzly nadávají, tak on asi jim leze na nervy, tak on asi není tak špatný. Ale on tak špatný je a oni mu tím dělají. A já se ptám tomu, není to možná taktika s tím Kalouskem? Jestli to takhle není, teď to vypadá úplně jako taktika. Já myslím, že ne, protože já jako Miroslava Kalouska jsem si nikdy nejednal mezi čtyřma očima, nicméně vidím jeho chování ve sněmovně v podstatě pátým rokem. Ne, to je jako z mýho pohledu, je to jako mě táhne alkohol, tam mně připadá, že mají nějaký psychický problém, teď on opravdu jako i ten způsob jako tý, on je neskutečně jako agresivní, že jo, neskutečně jako je osobní, jo, zvládí se napije a prostě... A jako, napité je furt. Já nevím, jestli furt, ale já třeba, když jsem s ním byl v televizních debatách a posadil mě vedle něj, tak to z něj opravdu táhlo neuvěřitelným způsobem, jo, což samozřejmě poznáme. Takže já nevím, jestli furt, on na mě nedejchá zblízka, ani vedle mě nesedí, jo, to znamená, nicméně to bych zase právě nechci jako paušalizovat, jo, to by právě bylo to zlý. Nicméně právě proto já říkám, že SPD, my toho Andreje Babiše nekritizujeme tak jako prázdně, jako to dělají ty ostatní strany, ale my ho kritizujeme na věčných tématech, jako jsme teďka tady probírali, my prostě řekneme, helejte, v Marrakeši se jednalo takhle, Babiš jednal takhle a my bychom jednali takhle, jo, anebo řekneme, on tady říká, že prosadil, nebo že tam se prosadil. Tohle my říkáme, ne, prosadil, skutečnost je taková. A to je prostě programová kritika a ta si myslím, že je správná, aby byla i co nejtvrdší. Já moc nemám rád tu osobní rovinu, kdy oni tam zájemně na sebe pozvávají s tím Kalouskem a prostě se tam častujou. Já nevím, prostě, jako mě se tomu nelíbí. Já jsem radši jako člověk, který má rád určitou úroveň jednání, jo, a spíš jako věcně, tematicky, programově se klidně pohádám, ale jako jít do té osobní roviny a nadávat si tam jako nějaký... Kluci, jako, jasně. Já nevím, že je to baví vzájemně takhle pořád. Ale oni jsou asi oba dva stejného ranku. A tak oni si tykají, že jo, jako oni se přátelí živíška, teď je to ta rozdělovala ta cesta, že jo, co si Andrej Babiš udělal vlastní politickou stranu, takže to je taky jako... Tak teď mě zajímal další velký problém, který hýbe teď českou veřejnosti a médií, a to je nehorázný, já to tady řeknu, jak to cítím, podle mého názoru nehorázný usnesení Nejvyššího správního soudu v kauze H-systému. Já jsem se teď dočetl, že oni chtějí, ten správce konkurzní podstaty, ten právník Monsport, tak ten, že to chce právě, nebo ústavní soud, ne ústavní, správní soud rozhodl, že se musí vystěhovat a tak dále. A já jsem se dneska dočetl, že z H-systému odešlo 1,5 miliardy do daňových rájů. Tak kde to jsme? Tady na jednu straně, jak se k tomu staví SPD, k této kauze? Je to, já bych řekl, že to je jeden z průlomových usnesení Nejvyššího kasačního soudu, protože to nemá vůbec nic se spravedlností, ale ani s právem. Tak, to jsou jenom tanečky v paragrafech. No tak jasně, ale máš úplnou pravdu. Ale když si jenom krátce zmapujeme tu sérii prostě té nefunkčnosti toho českého státu a špatně nastaveného právního systému, tak bezesporu za tu nespravedlnost stát může. Ano. A já bych jenom řekl v pár větách, protože já myslím, že už to bylo notoricky probráno. V kauze H-systému, vytunelovaného H-systému, byl odsouzen v podstatě jenom jeden z majitelů, pan Smetka. Ano. Jo, zbylí lidé, představenstvo H-systému bylo amnestováno. Pozor, ano. To bylo amnestováno, amnestí Václava Klause, jestli si pamatuji dobře. Takže to samozřejmě skandál. Amnestován byl i pan Smetka. No ano. No a já teda mám tady čistý svědomí, protože ještě když jsem byl senátor, k tomu totiž došlo, když jsem byl senátor, tak já jsem právě jeden z těch spoluautorů a spolupřekladatelů té ústavní stížnosti na Václava Klause v rámci amnestie. Dokonce dvě jsem dal ty stížnosti.
To znamená, já jsem v tom udělal, co jsem mohl, bylo to zamítnuto, ta ústavní stížnost, si pamatuju dobře, s tím, že na to má prezident právo. Aha. To už jsou prostě, to je prostě hrozný. Jo, jo, takže to jsou, to dál samozřejmě jedný z těch dalších důvodů je velká složitost českého právního systému. Jo, na to my neustále poukazujeme a neustále prostě se právníci, advokáti, hlavně ty, co jsou právě z různých těch univerzit a prostě těch, co jsou v té legislativní radě vlády, mi připadá, ty ministři se vyžívají prostě v těch prostě nesrozumitelných slovech a nesrozumitelných obratech. Když se podívejte na občanský zákoník, který udělal pan Pospíšil. Strašný. Jo, mimochodem, já vůbec nechápu, jak může pan Pospíšil kandidovat na primátora hlavně města Prahy, když je z Plzně. To teda já tady nežijem vůbec. Jo. To je taky taková pozoruhodná zajímavost. Ale je to, já se mám taky, nevím, jestli to není v rozporu s volebním zákonem tak, komunálního. No tak on si sem určitě předal trvalý bydliště. Asi jo. Že účelově, jo. Asi to je zajímavý. A všimněte si, jak ty média jsou tý TOP 09 nakloněný, tak na to nikdo nepoukáže. Přitom je to první věc, která každého napadne, že jo. Jak to, že Plzeňák je prostě tady, ano. Že si účelově musel přendat se mydliště, že jo. To tak je prostě pozoruhodný. Takže samozřejmě, dokud tam budou ministři typu Pelikána a Pospíšila a dalších týpků, omlouvám se, že takhle řeknu, protože to, že se normální občan absolutně není schopen vyznat ani v základních právních věcech, což mu způsobuje neskutečný životní problémy. Podívejme se na lidi v dluhových pastech, kterým se SPD dlouhodobě snaží pomáhat. Ale v podstatě, když jsem to zkoumal a když se bavíte i s lidmi v dluhových pastech, tak a podíváte na ty paragrafy, tak celá řada lidí by vůbec tý dluhový pasti nebyla. Kdyby se vyznali v těch zákonech a mohli se bránit včas. Jo, ale tam to se nejde bez drahýho advokáta se bránit, protože nikdo se v tom nevyzná. Nikdo se v tom nevyzná, je tak složitý a komplikovaný, že v podstatě ten český stát je na straně vlastně těch lichvářů a na straně vlastně různých exekutorů a podobně a vůbec i na straně toho občana. Jo, a to je prostě problém, to je to, co SPD by chtělo změnit. A samozřejmě, já znova tady opakuju, že takže ten stát by měl přijmout prostě tu odpovědnost za stav toho práva, který tady je. A mimochodem znova tady říkám a znova dochází na moje slova, že je potřeba provést zásadní reformu soudnictví. A už jsou to notoricky známá moje věta, které se soudci brání a my chceme, aby soudci měli časově omezený mandát. A také, aby měli přímou hmotnou odpovědnost za své rozsudky. Jo, to znamená, když odsoudí někoho špatně, chybně, tak samozřejmě, aby si tu škodu uhradili. A přeci nikdo nenutí soudce, aby tu práci dělal, stejně jako nikdo nenutí číšníka, aby dělal práci pokladní, účetní, servírku, mají všichni hmotnou odpovědnost, ředitel domova důchodců, ředitel školy, a tak jestli se na to soudce necítí a jestli má chuť odsuzovat lidi bez jasných důkazů, no tak takový soudce by tam neměl být. Oni jsou v podstatě beztrestní. No jasně, jasně. A přitom mají moc vlastně úplně lidem zničit životy. Takže jsem chtěl říct, že jako naše hnutí SPD má samozřejmě kompletně připravenou diplomatiku, jenom bychom potřebovali k tomu dostat ten mandát, buď být součástí vlády, nebo doufám, že posílíme co nejdříve. A jinak nehodláte vydat k kauze H-systému nějaké tiskové prohlášení, tak jako se už to... jsem to opakovaně udělal. Zítra to jde na sociální sítě, už jsem to dával minulý týden, jo, jako to my se k tomu vyjadřujeme průběžně, protože já s tím mám totiž sám osobní zkušenost. A mluvil jsem k tomu i někde v médiích už, jako jo, a samozřejmě na ty sociální sítě už je to od minulého týdne. Ale hlavně, já jsem totiž jen tak vyvázal z toho, abych byl jeden z těch postižených. Protože já jsem se před těmi více než 20 lety, já jsem totiž parkoval, jsem měl pronátou garážové stání ve Spálené ulici v Praze. A zrovna v průchodu těm garážím, kde právě bylo to prodejní místo a systému. Aha. Já jsem tam zašel, protože jsem bydlel v pronátém bytě, to už je 20 let. A jsem tam proleták a opravdu jsem se na to s tehdejší manželkou díval. A hrozně se nám to líbilo, oni to měli hrozně barevně hezky zpracovaný a bylo to levný strašně, já vím, že ten řadový dom byl za 1 000 000 korun asi, jo. Takže já vím, že to nejsou velký peníze, ale vemte, že mluvím o domku do osobního vlastnictví, jo. Takže, ale já když jsem si tam volal a pak jsem tam zašel, tak mě překvapilo, a na to si pamatuju dodnes, že oni nedokázali garantovat ve smlouvě datum dokončení. Ne, oni chtěli peníze a zálohu, ale chybělo tam datum dokončení a nechtěli ho tam dát. Vůbec ho tam nechtěli dát. Takže já jsem se ptal těch pracovnic a všechno, volal jsem nějaký číslo, ne. Nechtěli to tam dát, prostě buď ber, nebo neber. Takže já jsem z toho důvodu z toho odstoupil a radši jsem si pak koupil byt, kterým bydlím mimochodem dodnes v Libni na okraji Prahy.
A protože právě tam nebylo to datum dokončení. Takže v podstatě mi to připadalo už velmi neseriózní. Vlastně připadalo mi na nízkou cenu vytáhnout z lidí peníze, pak vlastně nemáte vůbec žádný právo to žádat vlastně, že tam není datum dokončení, jenom doufáte a čekáte. Takže já jsem to vyhodnotil, že je to takový podvodný a je to takový nejistý, tak jsem do toho nakonec nešel. Takže já snad si s tím velice dobře pamatuju. A je mi samozřejmě líto těch lidí, kteří nalítli, že já jsem mohl být jeden z nich a právě ten moment mě právě znejistil. No právě, oni si potom ulejou 1,5 miliardy, nikdy se ty peníze při těch soudním procesu policii nepodařilo zajistit, ano. To dávno v dálním v daňových rájích. A teď to chtějí prodávat těm lidem, kteří si to zaplatí dvakrát, třikrát a no je to strašný. Každopádně já stojím na straně, já osobně jako člověk stojím na straně těch lidí, kteří tvrdili, jako tam byl jeden starší pán, který tam do toho dal nejenom celoživotní úspory, ale ještě si na to půjčil od známých, aby to mohl znova zaplatit si tu dostavu. A ten říkal, no já, když mám do 30 dnů opustit ten dům, tak mě budou muset vyníst nohama napřed. Já ho zkrátka ten dům neopustím. Takže já se domnívám, že by s tím něco mělo dělat. No a takový nespravedlností je tady mnohem víc. Já jako říkám, tady se to týká 60 rodin, což je samozřejmě velmi politováníhodný a my jsme taky nabídli pomoc pochopitelně, protože naše poslankyně Ivana Nevludová, ta tam má přímo jedna z jejich příbuzných, je jedna z těch postižených. Ale to jako samozřejmě to bych chtěl zdůraznit, že jsme taky nabídli tu pomoc. Ale oni nicméně nepřijali, protože asi jak se tam jedná teďka přímo prostě s tím konkurzním správcem a tak dále, tak jim to připadalo lepší. Ale já chci říct jednu věc, jako zase se vrátím k těm lidem v těch exekucích a dluhových pastech, no tak tady už jsou to statisíce lidí, kteří jsou postiženi špatným systémem. Jo, takže H-systém teďka byl zmedializován, že je to 60 rodin, je to samozřejmě špatně, ale máme tady statisíce lidí v dluhových pastech, máme tady milion dokonce důchodců, kteří vlastně za 40 let práce nemají adekvátní důchody, zatímco různé skupiny, řekl bych, parazitujících lidí prostě inkasují vysoké sociální dávky. Prostě těch nespravedlností v tom státě je tady strašně moc a invalidní důchodci, že jo, samozřejmě taky není adekvátně důstojně, nemají prostě tu péči a ten život. To znamená, opravdu to je jeden z mnoha důvodů, proč bych chtěl být jednou ve vládě, protože bych měl příležitost tyhle ty věci měnit. Napravovat to mění, protože jako opozice to nemáte na to šanci to protlačit, to znám každý. Ale proto mě taky vadí lidi, kteří píší na ty různé sociální sítě, vždyť oni jsou u vlády a nic neudělá. Já my jsme u vlády, my jsme ve vládě nebyli. Ještě já přesně tak, že opozice proti koalici nemá žádnou šanci, ale teďka ještě přestává jako poslední otázka. Jak jsi se díval na to, že komunisti dali tomu Andreji Babišovi důvěru? Oni, komunisti, kteří od roku 21 bojují proti miliardářům, milionářům tehdy, proti vykořišťovatelům, systém práce Andreje Babiše ve svých podnicích je všeobecně známý, to žádný libudumil není. Jak jsi se díval na to, že najednou komunisti popřeli sami sebe a dali mu důvěru? Tak to je spíš otázka na Vojtěcha Filipa. Jo, jako ten celou nechce mluvit. No tak já jsem u těch jednání nebyl. Jako, já jsem u žádného jednání mezi Hnutí ANO a KSČM logicky nebyl. Že jo? To byly bilaterální jednání jejich, takže já se můžu jenom z dálky jako domnívat, jak to asi tak bylo, protože samozřejmě v té sněmovně jinak se pohybuju nesadeně. No, já si myslím, že u komunistů převážila ta chuť prostě být za každou cenu u toho lizu, bych řekl. Protože já, když se podívám na to vládní programové prohlášení, a to je ta pointa, o které chci mluvit, tak v podstatě tam žádný komunistický bod není. Ano. Oni říkají, že o nějakých 5 bodech mluví, ale ty jako v té všeobecné rovině, ty to jsou body, které tam snad měla úplně každá vláda. To znamená, oni dokonce uzavřeli dodatek, jak víme, že oni dokonce nesmí ani vypovědět. Oni smí vypovědět tu koaliční smlouvu. To znamená, v podstatě oni jsou totálním rukojmím. A i na základě těch jejich vyjádření, že jim vlastně v podstatě stačí, když budou mít nějaké vládní, když budou mít své lidi prostě u teplých korítek někde ve státních firmách. No, u mě to zbuzuje jako rozpaky, protože jak vím, já jsem sám, jsem byl u mnoho měsíců jednání vládního prohlášení, byl jsem ve sněmovně minulé volební období, takže skutečně mi připadá velmi neadekvátní, že v podstatě téměř žádný program tam neprosadili.
a podpořili a ještě nesmí vyvolat nedůvěru. Ano, to je skutečně, ale to musí vyhodnotit už jejich voliči, to už není na mě. Já jsem bojoval, když jsem jednal o tom našem vládním angažmá, tak je všeobecně známo a možná se na to ještě posluš pamatujou, jak jsem každý týden bojoval o prosazení programu do toho vládního prohlášení. Až už to lidi toho měli dost, že Okamura pořád se prosazuje ten program, ale já nevím, co jiného bych měl prosazovat, když jako za to mě podle našeho názoru nás lidi zvolili, aby přesně to prosadili tak, náš program. Ano. Takže jako my jsme šli za programem, my jsme šli po programu a u komunistů jsme tohleto prostě, ať si to každý z posluchačů vyhodnotí, jakou atmosféru z těch jednání cítil, ale myslím, že jsme ji cítili všichni, že to prioritně nebylo o tom programu. Tak a teď úplně z jiného ránku. Máme před koncem první hodinky. Tomio, kam pojedeš na dovolenou a na jak dlouho? Protože ty seš znám tím, že pracuješ, že to máš rozpracovaný dny na minuty, tak kdy a kam pojedeš na dovolenou? No já žádnou dovolenou neplánuju. Já ani žádnou nemám, jako, ani nemám koupenou žádnou, ani nemám nic domluveného nikam. Protože jak se blíží ty komunální volby, potažmo senátní, tak já v podstatě každý víkend jsem mezi občany. Jo, takže teď jsem byl úplně víkend, jsem byl na Vysočině mezi lidmi a na Liberecku, Benátská Bafest a prostě diskutujeme, nabírám podněty a poznamenávám si to, co občany trápí, co bych měl řešit. Já mám vlastně všechny víkendy až do těch říjnových senátních a komunálních voleb, já můžu obsazený teďka. Jo, všechny jsou obsazeny. Jo, to znamená, mám tam, jako jedu do spoustu zajímavých míst, mám tam Domažlice, mám tam samozřejmě Ostravu, tam mám tam Znojmo, mám tam prostě, no to je úplně nekonečný, mám tam spoustu opravdu míst a těžko říct, jako já si to ani z toho z hlavy nepamatuju, kam takže jedu, Český Budějovice jedu. Jedeš prostě, je neustále konečný. Stejně, jako si je před tam mám. No jasně, protože my v SPD neděláme, to my prostě nechodíme mezi občany, jenom před volbami, jako to dělají někteří politici, jenom aby se najednou zalíbili. Jo, a potom během roku si nespomenou. Ale já tam chodím celoročně. Že je to o mě známý a já z toho kontaktu s občany absolutně nebojím, naopak se na něj přímo těším, protože já potřebuju ten kontakt pro tu svoji politickou práci ostatně jako celé SPD, abychom pořád byli v kontaktu a věděli, s čím máme pomáhat a kde jsou ty problémy. Tak a právě ty kontakty s těmi občany budeš mít možnost po přestávce, protože já se teďka koukám, že už nám lidi píšou a dokonce volají, tak prosím vás, ještě nevolejte, protože až po přestávce my si teď dáme 4 hodinky přestávku, protože to mi to jistě potvrdí, tady je strašlivé vedro. A otevřít se v oknu nedá, to by zase jezdili auta, protože tady je hlavní teďka silnice na Prahu, protože je dálnice zavřená. Takže vy si dáme tu přestávku a vy potom můžete volat a teprve 8:45 na číslo 731 720 756. No a do té doby vám pustíme pár písniček a jdeme s Tomiem trochu občerstvit a vydýchat se ven z toho vedra. Tak, máme po přestávce, vážení posluchači, a to je teď místo pro vás. V první hodině jste volali 4. A víte dobře, že v první hodině se nevolá, protože to nejsou otázky pro... Ježiš, to je otázek. Tomio, to ani nestihneme. Tak, já se podívám. Jo, tak to nic ještě. Tady začátek. Tady. Eliška se ptá, jestli SPD bude navrhovat zrušení výjimky pro nelidské porážky halal na území České republiky. Tak my bychom to, děkuji za ten dotaz, my bychom to rádi navrhli, ale teda máme s tím trošku malinko technický problém, protože právníci, my jsme se to nechali zatím zanalyzovat od parlamentního institutu, ale nedaří se nám najít rozdíl mezi porážkou košer a porážkou halal. Ano, ona je podobná. No, takže právě jako právníci teďka tím zkoumají, jakým způsobem to vlastně lze odlišit. Jo, a dokonce parlamentní institut, to je takový oddělení ve sněmovně, kde jsou právníci a analyzují zákony vždycky, které jsou ve světě, bychom měli srovnání. Tak jsme se zatím nedopídili, jakým způsobem to odlišit, protože bychom neradi třeba poškodili tady židovskou komunitu, protože naopak to jsou bojovníci proti islámu, že jo, samozřejmě, takže tady je to přesně naopak. A na druhou stranu bychom rádi postili halal. Takže tady, já už jsem se o tom bavil s naší advokátní kanceláří, je to asi před měsícem, jaký je výsledek teda té jejich práce. No a sdělili mi zatím tohle.
Jo. Ano, ono to, totiž ta porážka byla spojená, halal a košer. Bylo to odsouhlasený parlamentem, sněmovnou i senátem v roce 2006. A od té doby se proti tomu nepostavil vůbec nikdo, žádný neziskový. Ale na mě, tak já to chci samozřejmě zrušit, jako, takže my se na to samozřejmě podíváme teďka a musíme se dopídit nějakého směru. Ano, no, takže jenom vám říkám, že jsem na tom, že už na tom pracujeme, ale nějakým způsobem si ta advokátní kancelář s tím neví teďka přesně rady, jak to odlišit tak, abychom postihli to, co postihnout chceme a nepostihli něco, co postihovat nechceme. Jo, takže budeme na tom dál pracovat samozřejmě. Tak otázka. Co pan Okamura říká na to, že se k ním hlásí zjednář Hynek Beran? Vladimír Jirásek Pardubice se ptá. Tak já teď nevím, jako co, kam teda přesně směřuje ten dotaz. Já jenom vím, že u takzvaných zednářů byl například Edvard Beneš. Můj prapradek Josef Svatokluk Machal byl prvním velmistrem československé veliké lože zednářů. No a byly tam jako celá řada velmi významných. Jan Masaryk. Jan Masaryk taky byl a tak další. A tak další. Takže já teďka nevím, co to přesně má jako tato otázka znamenat. Já se v tom jako upřímně řečeno moc nevyznám, jenom vím, že je to trošku jiná skupina než její součástí a to je, a to Vladimíre, ty seš na to odborník, na to máš analyzovaný, než je tam prostě Merkelová. No ale to je ten velký Orient, Grand Orient. Přesně. A to jsou jiný typ vlastně těch, řekl bych, zednářů. Ale tady to, o čem se jednalo u Hynka Berana, on byl tam tu navíc ještě vyloučen, tak a u zednářů není, že jak víme, tak ale na druhou stranu, jestli u tohoto typu, v tomto typu spolku byl prostě Jan Masaryk, Edvard Beneš, tak mně to zase nepřipadá, že by to mělo být něco, proč bychom měli takového člověka odsoudit. Máme tady telefonát, slyšíme se, dobrý večer. Ježiš, vydržte chvíličku, momentiček, hned si vás zapojím. Tak, já se omlouvám. Tak, dobrý večer. Haló, slyšíme se? Slyšíme, můžete hovořit. No, dobrý večer, tady je Radek Jižní Čechy. Hlavně vás si první řadě pozdravit, děkuji za vaši práci, teda obou dvou. A chtěl bych se zeptat pana Okamury. Vy tam, jak hovořil o těch volbách, jo, a do toho zastupitelstva, tam jsem se chtěl zeptat, tam hovořil o nějakým, a teď já právě nevím, do jaký části Prahy, ale byl to nějaký specialista na ty, no, teď se nemůžu vzpomenout, takže to jinak řeknu. Pan Kobza jde do jaký zastupitelství, je navrhovaný. Já si myslím, že Jirka Kobza, pan magistr Kobza kandiduje jako dvojka na velký pražský magistrát za nás. Jako lídr na Praze 11 nebo 12. Myslím, že není lídrem. Není? Ne. Ne, do magistrátu není. A to jsem se právě chtěl zeptat, proč jako není lídr, jako, jo, protože jsem sledoval taky takovou diskuzi a tam se na to právě taky... Jako a kde měl být lídrem? Myslíte v tom pražském magistrátu, v té hlavní kandidáce na pražský magistrát? No, teďka jak máte tu, no, ano. No tak, tak já si myslím, no, že já myslím, že ta realita je taková, protože poslancem, že je skutečně odvádí tak výbornou práci a je tak časově vytížen prací místo předsedy zahraničního výboru, protože on v podstatě má u nás za úkol jako nabírat neustále ty informace v těch strukturách Evropské unie a i v tom Štrasburku, abychom měli informace z první ruky jako SPD a pak vám je mohli samozřejmě předávat a samozřejmě bojovat proti těm nešvarům. Takže on je jako velice často v zahraničí, musím říct. Takže my jsme to vyhodnotili společně s Jirkou Kobzou, že samozřejmě časově dneska není, aby jsme to mohli dělat odpovědně tu politiku, není zvládnutelné, aby Jirka Kobza byl lídrem na velký pražský magistrát. My Jirku potřebujeme ve sněmovně, takže on je dvojkou, to znamená, je to trošku časově méně náročné, ale tu práci dokáže dělat úplně se stejným právě na té úrovni, kterou od něj očekáváme. Když to ten lídr, ten je skutečně časově velice vytížen a
i pak ty jednání samozřejmě v tom zastupitelstvu, tak potom vedete lídra a tak dále, jo, takže Jirka je samozřejmě skvělý, ale jako to víte, nemůžete zase to, že sedět na jich židlích najednou. Já se vás musím omluvit, protože vás tady už čeká asi 150, tak já jenom jednu otázku, nezlobte se, děkujeme za zavolání, na nashledanou. Jo, no, nashled. Tak teď jen tu SMSku, další teda. Prosím vás, pane kapel, snažím se vám dovolat z Kanady, mám pár otázek pro pana Okamuru. Jestli nás posloucháte v Kanadě, tak při první hodině, to bude ten telefonát, tak se nedovoláte. Teď zavolejte a já tam budu vidět zahraniční číslo, tak ho určitě potom nějak vemu. Tak vemu další. Dobrý večer, pánové. Pane Okamuro, za prvé sleduji na vašem webu aktuality, ale některé nové pokračují na Facebooku, který si nehodlám založit. Včera byl prý Babiš v Událostech a komentářích a používal vaši rétoriku, doporučí shlédnout. To je to, co si o tom hovořil, že přebírá vaše programy. Věříte, že Steve Bannon to myslí vážně s podporou stran vašeho typu do Evropského parlamentu? Děkuji a předem vám všem, přeji vám všem, nám všem úspěch v SPD ve volbách, Ivana. Tak, děkuji za tu otázku. Tak uvidíte, že toto řeknu teď, že velice v brzké době uvidíte, že mám pravdu. Andrej Babiš pouze dělá prázdná retorická cvičení, aby si udržel voliče. Protože není možné podporovat Evropskou unii a zároveň být protiimigrační. Jo? Není možné podporovat dotační politiku a politické neziskovky a zároveň být protiimigrační a vlastenecký. Není to možné, to jsou přímo protiklady. Jo, to je úplně o 180 stupňů. Jo, jenom občanům to ještě často nedochází, protože se v té politice nepohybujou. A takže já se vám dal dva konkrétní příklady. To znamená, Andrej Babiš teďka vykládá něco, co ještě před měsícem, když jsem to samé říkal, tak řekl, že jsme kvůli tomu radikální strana a extremistická strana. Přesně kvůli tomu, co on teď říká, tak minulý měsíc řekl ve francouzském deníku Le Figaro, že jsme extrémisti. A teď, když mu marketéři poradili, jeho PR-isti, jeho mediální poradci, že vlastně Okamura má pravdu jako, a že se blíží průšvih a měl by rychle to, že změnit to, co říká, tak samozřejmě přebírá naši retoriku, ale opět je to jenom prázdné retorické cvičení. Proto my jsme v klidu, uvidíte sami. Protože není možné inkasovat dotace a podporovat politiku Evropské unie i hospodářskou. Není možné podporovat nadnárodní korporace, což typicky je Andrej Babiš, nejenom, že on má nadnárodní korporaci, ale i západní nadnárodní korporace, které tady udržují nízké mzdy a vysávají Českou republiku, jak víte, teď už to konečně koluje i v České republice, to, co na to upozorňujeme, že na dividendách nadnárodní korporací odchází České republiky, odešlo vůbec za historii našeho členství Evropské unie násobně více peněz, než jsme vůbec dostali na dotacích. To znamená, jediný, kdo vydělává na členství Evropské unie, není český občan a Česká republika, ale ty nadnárodní korporace, kterým se rozšířil díky tomu trh za stejných podmínek a udržují tedy lacinou pracovní sílu. Jsme prostě ekonomickou kolonií. Takže není možné podporovat toto a zároveň být protiimigrační a vlastenecký a protiunijní. Teď jsem vám dal tři příklady. Vy si třeba někdo z vás myslí, že to je možné. No není to možné a to uvidíte během krátké doby. Jo? Během krátké doby, nevím, jestli bude několik měsíců, rok nebo dva, uvidíme na vývoji, se Evropská unie postaví Andreje Babiše před jasnou odpověď. Jo? A on bude muset buď kapitulovat, protože i ta migrace je plán Evropské unie. Jo? Evropská unie je řízená globalistama a vlastně multikulturalismus a migrace je přímo součástí plánu Evropské unie. To znamená, nelze dlouhodobě udržet to, pakliže někdo říká něco jiného. Uvidíte během relativně krátké doby, že přesně dojde na tato moje slova, protože to je v takových prostě protikladech. To znamená, v podstatě jediná SPD jasně pojmenovává tyhle ty věci a má jasná politická stanoviska. A uvidíte, že brzo dojde na má slova. Tak jestli se nepletu, tak vyvoláte z té Kanady, ano?
Ano, dobrý den, zdravím, neboli u vás dobrý večer, Sammy Davis volá z Kanady. Já bych měl jenom pár otázek pro pana Okamuru. Můžu? Ano, povídejte. No, já bych se chtěl zeptat, protože jsem posluchač tohoto rádia. Posledně jste mluvil s Evou Karakašvili nebo nějak tak ohledně té romské otázky a vy jste slíbil, že uděláte video o Romech nebo nějak tímto způsobem a prostě nikde furt není. Mně nic nepřišlo totiž. Já jsem říkal, ať mi to paní pošle, ale já nevím, jestli mi to asistentka nepředala, ona měla teďka dovolenou, ale jenom týden. A nic mi nepřišlo. Jako ona mi nic nepředala, takže já jsem neměl z čeho vít. Dobrý, no, druhá otázka je, víte, já nevím, jestli víte, že sledujete moje vysílání živý nebo tak nějak podporu českého národa ohledně emigrace a tak dál. Nevím, jestli to sledujete, ale chtěl bych se zeptat, my jsme dělali demonstraci 21. a 2. června na Klárově. Já osobně jsem přiletěl z Kanady podpořit národ. A Jirka Černohorský neboli někdo z nich s vámi mluvil a prosil o podporu na účasti demonstrace. A vy jste měl prohlásit, že jsme konkurence, že nás nepodpoříte. Přitom my jsme to dělali pro vás. Tak já na to rád zareaguju. Tak zaprvé mě nikdo neoslovil. Já jsem s nikým nemluvil, ani s panem Černohorským, ani s nikým jiným. On rád říká to, co si myslí, a není to pravda. Těžko může být konkurence vlastně subjekt, který ani nekandiduje do voleb. Takže to my nejsme nějaké občanské sdružení, my jsme politická strana. To znamená, to bychom ani neřekli, ale já jsem s tím nemluvil. A za třetí, jestli jste slyšel ty vystoupení na té demonstraci, takové pomluvy na moji osobu a na SPD, co se mi donesl, že tam byly řečeny, vážení, já na takovou demonstraci bych nikdy nešel s takovými organizátory. Jako to byla prej špína a hnus, co tam lidi plivali na SPD a na Tomia Okamuru. Prosím vás, i kdyby mě někdo pozval na takovou demonstraci, a co nejdřív probere, jako jo, a co nejdřív napočítá do 10, ale jako to jsou nějaký, omlouvám se, ale já tady nejsem pro legraci. Jako já tam nepůjdu poslouchat prostě nějaký pomluvy na moji osobu. Takže jestli někdo chce zatáhnout za jeden pro vás, tak my jsme vyzvali, pojďme zatáhnout za jeden pro vás, protože pojďme být na jedné platformě, v SPD nás 13 tisíc a prostě jdeme do voleb a jsme úspěšní a snažíme se prosazovat naší politiku. To znamená, zaprvé znova zopakuju, nikdo mě nepozval. Já jsem žádné pozvání od nikoho nedostal, jakože jsem byl na to několikrát tázán. Za druhé, tím pádem jsem ani se nemohl nějak vyjádřit, že jsem od nikoho pozván nebyl. Za třetí nechápu, jak může být konkurence nějaký subjekt, který vůbec není politickým subjektem. To už nechápu. Navíc na demonstraci přijde asi 80 lidí. No, já nevím, že tam jo, jednak, 80 lidí tam bylo. Jo. A další věc je ta, že tam prej se neustále jsem tam byl pomlouván jako těmi řečníky. Takže, SPD taky. A SPD taky. Takže prosím vás, ani jako mezi takový lidi bych ani nešel, protože já nejsem zvědavý na nějaký negativní pomluvy. Já jsem zvědavý na práci pro občany. My chceme jít dopředu, my chceme prosazovat program. Tak já jenom ještě dodám jednu věc, prosím vás. Šli tam řadoví členové SPD, já jsem s nimi hovořil, tuto demonstraci podpořit, i když to byl nesmyslný termín daný. Ono to bylo totiž během schůze sněmovny, jestli si pamatuju dobře. No, to bylo během schůze sněmovny poslanecké, myslím. No to znamená, já bych tam stejně ani nemohli, takže já tu nechápu tyhle ty věci. A navíc, oni tam, Robert Nedvěd, tam potom psal, že když tam přicházel, tak si šel to zvracení na SPD, takže se otočili a odešli. No jistě, no takže se jenom potvrzuje, ne, že tak se... Tak to vás teda musím jako vyvést omylu. Ne, prosím vás, já se nezlobte se na mě, my jsme to viděli. My jsme ty záznamy viděli, nezlobte se na mě.
Já jsem to viděl, já jsem to sledoval v televizi. Točil to na teda VNE v televizi jako veřejnoprávní. Točil to Žárko Raptor, pouštěl to na videu. My jsme to velice pozorně sledovali. Jestli chcete slyšet názor na Jiřího Černohorského, tak vám mohu poradit, abyste se podíval na včerejší, na do archivu Svobodného rádia, na včerejší pořad nad dopisy posluchačů, kde se mě na to ptali. Takže protože volá další, nezlobte se na mě, já už musím dát slovo zase dalšímu. Naschledanou. No a já bych mezi tím ještě jenom dodal, já se přeci rád zúčastním jakékoliv akce, teď já chodím na hovory, na pravici chodím, to, že s dostem, teď účastnil jsem se i demonstrací jiných subjektů, teď já jsem ten, který chodí každý víkend mezi lidi na akce, každý víkend dokonce, jako jeden z mála politiků, chodím prostě diskutovat na akce, jako celoročně úplně, a to všichni vidí, to sledují můj Facebook a Instagram a podobně. To znamená, ale skutečně rád jako chodím tam, kde je nějaká prostě kooperace, kde chceme zatáhnout za jeden pro vás, ale ne tam, kde prostě jsou nějaké urážky. Navíc pan Černohorský, já jsem si s ním promluvil mezi čtyřma očima v úzovkách asi před dvěma rokama naší demonstrace na Václavském náměstí, kde se podíval, přišel jako divák, je to 2 nebo 3 roky. A já jsem mu řekl, pane Černohorský, jako já proti vám nic osobně nemám, ale u mě se policisté ptali, když on tam řval před tím úřadem vlády, řval tím megafonem nebo čím na uniformované policisty a oni ho pak museli zbalit a vzít na služebnu. A mě se potom policisté ptali, přímo se mě osobně ptali, následující asi 3 dny potom, co to máme v SPD za blázna prý, jakože napadá policisty a proč to děláme? Mě se ptali, když ti policisti většinou sympatizují se SPD a volí nás a proč to? Já jsem říkal, počkejte, ale to vůbec se byla naše akce. Jako jo, my vůbec žádný panem Černohorským nemá nic společného, že tam někdo porušuje zákon a nereaguje na výzvu policie. A já znova říkám, my jsme prostě parlamentní strana, my prostě nebudeme podporovat lidi, ani nebudeme se účastnit akcí, který vedou nebo tam říkají lidi, kteří porušují zákon a toto, že jo, a neuposlechnou ani policejní výzvy. Jo, jako to prostě my ani dělat nebudeme. Jako my chceme prosazovat legislativní změny, my pracujeme na evropské úrovni, my pracujeme prostě s evropskýma parlamentníma stranama v České republice, prosazujeme naše zákony i v parlamentu, ale takhle prostě jako to naopak my si nemyslíme, že je to správná cesta. A jak říkám, ještě jsem byl nechutně pomluven. Jako, takže já nemám jediný důvod, prostě já chci být prostě v normálním prostředí. Dobrý večer, Franto, můžete hovořit. Dobrý večer. Zdravím pana Kapala, vás teda posluchače a hlavně teda Tomio Okamuru, před kterým teda hluboce smekám, díky tomu, jak je pracovitej. Chtěl bych se vyjádřit tady k tomu pozvání pana Okamury na tu manifestaci. To není pravda. On totiž Jirka Černohorský si myslí, že když na YouTube řekne, co by měl udělat Okamura, co by měl udělat Filip, takže to je oficiální a hned mají poslouchat, jo. A jestli na YouTube řekne, že zve Okamuru, to přece není taky žádný oficiální pozvání. Já jsem to hlavně nezaznamenal vůbec, včas nedívám na Okamura YouTube pana Černohorského. Nevidí, že jo, to ani nevidíte. No ale já jsem chtěl volat k něčemu jinému, už se na to chystám dlouho. Když se chci obrátit na SPD s nějakým návrhem nebo námitkou, tak napíšu na info SPD. No tamtud to přeposlali na Ústí a asistent paní Hičový se na mě obrátil, ale říkal mi něco, co já vím a vůbec nehovořil o tom, co jsem já se chtěl dozvědět. No, a já se teda zeptám vás, jo, protože nemůžu se na nikoho dostat. Myslíte si, že zvláštní příspěvek na léky a péči pro důchodce starší 85 let 1000 korun je spravedlivý? Tak, já si myslím, že je to takhle. Já vám odpovím krátce, abych odpověděl správně. My jsme pro to hlasovali. A já vám řeknu proč. Náš návrh na důchodovou reformu je úplně jiný. Andrej Babiš žádnou důchodovou reformu nemá ani nedělá, proto to lepí vždycky tady z roku na rok. Jo, takže důchodci se vždycky klepou, jako kolik vůbec zůstanou. Protože Andrej Babiš i ČSSD a KDU ČSL, ještě když byli minulý volební období u vlády, tak my jsme pracovali na důchodové reformě jako SPD. Oni udělali důchodovou komisi, ta se pak za paní Marksové na ministerstvu práce sociálních věcí rozpadla.
rozpadla a paní Marksová ji pak rozpustila, to je totálně schopný člověk. A navíc se tam ještě zjistilo to, že tam má sekeru 10 miliard korun, že jo? Jo, 8,5 má nějaký chyby v účetnictví a 1,5 miliardy na IT zakázkách. No je to neuvěřitelný vůbec, jako, ale teďka zpátky k věci, jo, jako to, co předvádí to ČSSD. No a teď to ministerstvo mají znova. To je opravdu jako ten, jako, ale za to má odpovědnost opravdu Andrej Babiš. Já chci jenom říct, ale zpátky k vaší otázce. Takže v okamžiku, že ta vláda není schopna předložit důchodovou reformu, já jsem opakovaně už vyzýval hnutí ANO, že bychom rádi na tom jako SPD pracovali, jako, ale my to ministerstvo nemáme, že jo, mají ho oni, tak prostě ta reakce tam není a přišel teda aspoň s dílčím návrhem, že teda zvyhne malinko důchodcům. No tak my jsme proto pochopitelně hlasovali, nicméně program SPD je, že my chceme svázat minimální důchod s minimálním mzdou, to znamená aspoň 12 200 Kč pro každého a od té částky zásluhově. A co týče toho, že vlastně lidi, čím jsou starší, tak jsou víc nemocní a mají vyšší náklady na léky, tak to je prostě fakt. No takže my jsme se přiklonili politicky k tomu, když prostě hnutí ANO se svými 78 poslanci, bez kterých v podstatě nejde nic prosadit, přišlo s tímto návrhem a přišli taky za námi, zdali bychom to podpořili, protože jim na to hlasy nestačí, jako potřebovali hlasy SPD, aby důchodcům šlo zdvihnout alespoň malinko důchody. No tak my jsme řekli ano, určitě jsme proto, aby se zvedly důchody a součástí toho návrhu toho balíčku, toho zákona byl ten příspěvek 1000 Kč navíc ještě těm starším 85 let. No tak to nám v tomto kontextu rozhodně nevadilo. Jo, ale vadí nám to, souhlasím s tím, že to vůbec není systémový návrh. My ho připravený máme, máme kompletní důchodovou reformu i na papíře. A prostě jako ten Andrej Babiš s tím ČSSD už minulý 4 roky úplně ztratili čas, když nebyli schopni cokoliv připravit. Mimochodem, součástí té důchodové reformy musí být i zásadní podpora pracujících rodin s dětmi. Protože my potřebujeme, aby žádné slušné a pracující děti se nebáli mít nejenom více než dvě děti, ale alespoň dvě až tři děti, protože jinak my vymíráme a my potřebujeme, protože současné důchody, my vlastně platíme z našich daní teďka na důchody současných důchodců nebo seniorů, protože my máme průběžně placený důchodový systém. Tak to znamená, já si nešetřím na svůj důchod, ale teď vlastně průběžně z mých daní jde na důchod stávajícím seniorům. To znamená, my potřebujeme nutně k tomu, aby jsme ty důchody ufinancovali, více pracujících, více dětí, které mají předpoklad, že budou pracovat a budou odvádět do systému. To znamená, není možné to, co předvádí Andrej Babiš a ČSSD a KDU-ČSL, že tady neustále podporujou a tolerujou, ale ODSka to dělala taky, tolerujou tady prostě nepřizpůsobivé skupiny obyvatel, které jsou sice práceschopní tam lidé, ale vlastně notoricky celoživotně nepracují, jenom inkasují dávky, protože chtějí voličský hlasy. To je opravdu přítěž, to je opravdu zátěž. Jo, jako a to já si radši nechám nadávat, že jsem nějaký, já nevím, xenofob a já nevím, co všechno, přitom to není vůbec pravda, protože my to jasně prostě na rovinu pojmenováváme, že je to sociální problém, ten stát, buď budeme zvyšovat daně, a to už máme nejvyšší na světě, máme už jedny z nejvyšších na světě, ono se stačí podívat na DPH 21%, Švýcarsko má 8, Japonsko má 8, Amerika tuším 6, stát od státu, že jo, oni nemají DPH, ale mají daň z obratu, že jo, prostě jako kam ty peníze těch 15% mizí za nákup stejného zboží, stejných věcí, třeba ve srovnání se Švýcarskem. To znamená, jako ten stát je neuvěřitelně drahý u nás. Je tady neuvěřitelná byrokracie. A opravdu to chce to kompletně zreformovat ten stát, aby jsme měli, aby prostě ty řádný pracující rodina s dětma, aby jsme je podporovali, aby se mladí lidi nebáli mít více peněz, proto my navrhujeme v rámci té důchodové reformy i například bezúročné nebo manželské půjčky do 300 000 korun. Od druhého dítěte 100% daňový odpočet, sociálku zdravotku platit dál, ale daň z příjmu nula. Z příjmu říkám, jo, to znamená, týká se to jenom pracujících, kde aspoň jeden z rodičů pracuje. To znamená, prostě my zásadně musíme prostě motivovat pracující rodiny s dětmi, aby se nebáli mít další děti. Jinak budeme buď muset zvyšovat daně, anebo věk odchodu do důchodu, nebo se neustále zadlužovat. Tak ani jedno nechceme. Ale ani jedno z toho, co já tady tak jednoduše pojmenovávám, jenom tak systémově krátce, protože tady málo času, tak vlastně ta vláda s ničím takovým nepřichází. To znamená, zpátky k té vaší otázce, my jsme byli rádi, že jsme mohli alespoň trošičku v tomhle marazmu, který tady předvádí samozřejmě hnutí ANO z ČSSD, a dneska tedy je to s KSČM, ale minulé 4 roky to bylo s KDU ČSL, že jsme mohli alespoň těm chudákům důchodcům malinko pomoct. Jako já si za tím stojím, ale souhlasím s váma, že to není úplně systémový, ale my bychom rádi na tom systému řešení pracovali, kdyby nás tomu pustili, že? Tak Franto, díky za volání. A protože je jich hodně, tak i vám musím už říct, že vás budu muset vypnout. Jo, mějte se krásně. Taky, mějte se hezky. Děkuju. Protože nedá se nic dělat, aby se dostalo na všechny. Tak další SMS-ku vemu. Jakému mechanismu schvalování bude podléhat globální kompakt?
kdo ratifikuje, jaká je závaznost, co se bude schvalovat v září a co v prosinci. Dá SPD texty na stránky v češtině, ptá se Mirek. No, tak teď jste mě trošku zaskočil, to by tady chtělo mít naše odborníky, a to myslím magistra Lubomíra Volného a magistra Jiřího Kobzu, kteří to mají jak v zahraničním výboru, tak v Evropském výboru, v poslanecké sněmovně, u nás je to poslanci na starosti. Ale to, co můžu říct, tak ten globální kompakt o migraci, to tuším má být v prosinci v tom Marrakeši. A co se týče Dublinu, tak to je snad už teďka snad někdy září, snad už to má být v Evropském parlamentu nějaká další verze. To znamená, hrne se to za náma v každém případě tento rok. Tento rok už se to hrne na nás prostě jedno za druhým. A je skutečně velmi nebezpečný, že vláda o tom neinformuje občany. Neinformuje, to je úplně děsivý. My, kdybychom jako SPD na to neupozorňovali na sociálních sítích a občas někde v televizi, kde dostaneme občas prostor, tak v podstatě nic se tady neví. A samozřejmě Svobodný rádio ještě. Jako to je opravdu děsivý, přitom jsou to nevratné kroky. Takže budeme to sledovat a průběžně my informujeme o těchto věcech. U mě na Facebooku a na našich stránkách, kdyby jsem teďka, a to mělo velký úspěch, ta informace minulý týden, jak jsem informoval právě o tom, co se 19. června domluvilo na tom summitu Evropské unie, těch 6000 euro, jak tam nabízeli a jak se domluvili na přesídlování těch migrantů a takhle. Takže to je zase něco jiného, než nabízeli těch 8000 euro před těmi dvouma rokama. To je zase něco jiného, aby jsme se nepletli. Jo, jako teď je to jako jiná nabídka, zase další a zase modifikovaná. Jo, takže to je teďka aktualita. Takže budeme to sledovat, pracujeme na tom, právě proto naši poslanci, tady Jirka Kobza, jako do toho Bruselu jezdí, aby to tam i do toho Štrasburku a přináší nám pořád informace, co jak, a Lubomír Volný, taky magistr Lubomír Volný, náš poslanec za Evropský výbor, a pořád by ty informace přináší, takže sledujte naše sociální sítě, budeme bojovat. Jak víte, tak se SPD daří v tomto pohledu, jako dílčím způsobem, teda musím bohužel říct, protože v lednu díky SPD se dostal na program sněmovny ten bod toho Dublinu, a my jsme, a díky tomu, že jsme vlastně přesvědčili, a my jsme na tom pracovali už od prosince, tak jsme přesvědčili nadpoloviční většinu poslanců, aby jsme přijali usnesení, kterým závazně zaúkolujeme vládu, aby se postavila proti Dublinu. Takže až teprve poté Andrej Babiš zareagoval, to si vzpomeňme na to, to je opravdu neuvěřitelný. A teďka v červnu se na základě naší iniciativy opět nám prošel bod, a to je ta Marrakešská deklarace, jednalo se o tom celý den ve sněmovně. A díky naší aktivitě se přijalo to usnesení, kterým se opět zaúkolovala vláda, že má být k tomu, ale tam to změkčil hodně ten Benešík z KDU ČSL, ten to tam změkčil naopak. Takže to usnesení bylo finálně mnohem měkčí, než jsme navrhovali my, takže tam má Andrej Babiš bohužel manévrovací prostor. Jo, takže to je prostě problém, že se člověk potýká s těma stranama, které jsou promigrační. A takže alespoň dílčím způsobem prostě jsme to téma zdvihli, posunuli. No tak máme 22 hlasů z 200, takže děláme, co můžeme, a budeme na tom pracovat dál, budeme vás informovat i tady na vlnách Svobodného rádia. Takže pravděpodobně, až budete mít ten text v češtině, takže to určitě zveřejníte jako všechno. No, tu Marrakešskou deklaraci, tu jsme měli v češtině, že jo? Tu jsme si nechali přeložit dokonce. Tu jsem tady četl. Jo, jsme si dokonce zaplatili překlad na to, a ty další věci, vidíte, já se to musím zeptat tedy toho Jirky a tohleto. Mimochodem, Jirka Kobza by měl, ale to asi po 10. hodině by měl být teďka hostem v Událostech komentářích dneska, a má proti sobě Dinsvíra. Právě to bude zase o migraci. Jo, takže když budete přepnete pak na ČT24, tak by tam měl být. Podle toho, co jsem slyšel dneska ráno, nevím, jestli tam nešlo nějaké změny. Každopádně já chci Jirkovi zavolat a pozvat se sám k nám do rádia. Tady se ptá Ludmila, jaký máš názor na modifikované potraviny, nejenom ty, ale celé SPD? Geneticky modifikované potraviny. No tak my úplně proto nejsme. Jo, já musím říct, já nejsem ta odborník na zemědělství, to teda říkám na rovinu, ale my proto úplně nejsme. To tady tlačí Amerika nám, takzvaný to GMO, že jo, tu geneticky modifikovanou kukuřici a tak dále. Ale já nevím, já prostě bych byl rád, aby jsme prostě tady měli potraviny, které jsou prostě nějakým způsobem přírodní. A znovu říkám, nejsem zemědělec, nejsem odborník na to, ale po ty informace, co mám, tak mě se to moc nelíbí. Teda. Já bych na to nekývil. Teda. Jo, já bych na to nekývil, protože nejsou vůbec jasné, jestli to má nějaké další dopady a podobně. A já myslím, že ta stará dobrá příroda, když si to budeme tady pěstovat normálně, tak si myslím, že ta správná cesta. Tak po té, co nám Evropská unie zdevastovala zemědělství, že jo, že tady máme řepku a že nejsme potravinově soběstační, tak to je ještě jiná otázka, jo. Ale to jsme zase zpátky u toho tématu, že by bylo dobrý
obnovit prostě suverenitu České republiky. Mimochodem, to je to téma, s kterým my jdeme do voleb do Evropského parlamentu, ale ne izolace. My chceme reformu Evropské unie a celá naše evropská frakce mimochodem. My prosazujeme změnu Evropské unie EU na UEN, na UEN, na Unii evropských národů, které by měly vlastní suverenitu, ale my trváme na zachování, při zachování čtyřech základních svobod. To znamená volný pohyb občanů EU, zboží, služeb a kapitálu. To znamená, nikdo se nemusí vůbec obávat, je to v podstatě to bývalý EAS, který to ještě před pár lety bylo. To znamená pouze bez diktátu Bruselu. Přesně jo, tak. Takže samozřejmě úzce spolupracující Evropa, úzce spolupracující evropské země, co nejúžejí naopak, jo, ale samozřejmě třeba bezpečnostní azylová politika by byla naše a tak dále, tak dále. Zemědělství bychom si mohli podle potřeby dělat a ne podle potřeby Francie a Německa, kteří prostě jsou totálně závislí země na dotacích, že jo, a je to takový úplně celý systém pokřivený, takže to bude velký téma a mimochodem já se omlouvám, já jsem zapomněl odpovědět na tu otázku na toho Steve'a Bannona. Tak my s ním jako jednáme, naše evropská frakce, v kontaktu jsou i s Front National od Marine Le Pen. Když jsem byl před dvou měsícima s Radimem Fialou na setkání naší frakce, což to sleduje můj Facebook, tak jsem tam měl, vlastně to je, to vlastně fotka na mém Facebooku je právě z toho setkání v NIS, ta úvodní fotka, měl jsem tam projev. A tak tam přišel právě jeho kolega, z Ameriky přiletěl, s kterým jsme tam jednali a právě nás informoval o tom, že chtějí vlastně založit ten D-movement, vlastně to hnutí s mělkým H, ale ono to není zase hnutí, ono je to vlastně taková nadace, u které ale není jasno, kdo to ještě financuje a co zatím přesně je, takže my jsme trošku ostražití, rádi budeme spolupracovat, ale musíme to sledovat. Až přinese vývoj. Na druhou určitý vývoj, jsme rádi, že tady vzniká nějaká iniciativa, která by měla stmelit vlastenecké síly v Evropě, to je určitě super. Na druhou stranu, ono není jakoby hnutí, protože hnutí podle naší definice, a na tom jsme se shodli s Marine Le Pen, součástí naší frakce je samozřejmě italská Lega, že Matteo Salvini, Rakouší, Svobodní a další, tak my jsme hnutí opravdový, to znamená, stojí za ním, máme členy, stojí za náma lidi, můžou nás volit lidé. To je hnutí, že jo? Jo, ale tohle to má název jako hnutí a teďka přesně nevíme, má to trošku ty odlišnosti, že to vlastně není hnutí. Jo? Je to ten název, takže jako ta diskuse tam probíhá, sledujeme, jaký mají zájem, zatím jsme slyšeli, že chtějí udělat protiváhu vlastně jakoby vlastenecké neziskovky a podobně. Takže sledujeme to a jsme tam samozřejmě v kontaktu jako Evropská parlamentní frakce, nicméně teďka to ještě myslím, že krátký čas ukáže. Další telefonát, dobrý večer, teď už můžete hovořit. Dobrý večer, pánové, posluchač Pavel České Budějovice. Dneska jsem na švajnovském deníku El Mundo našel článek, že 50 tisíc migrantů čeká v Maroku na to, aby vniklo do invazy do Španělska. A teď se chci zeptat. A tím pádem oni říkají policejní zdroje, že má tendenci zvyšovat se tenhle tlak. Já se chci zeptat, je vůbec někde zaneseno oficiálně, kolik těch migrantů za který období, třeba za 2015, 2016, 2017, prostě proniklo do té Evropy, protože tyhle ty údaje se dávají jenom částečně, třeba se dá za Německo, za Rakousko, ale nikdy se nedává celkový přehled a jakoby ta kontinuita časová. Tak jestli víte nějaký zdroj, budu rád. Jo, děkuju moc krát, nashledanou. Tak oni takový ty zdroje různý jsou, to když se podíváte po internetu, tak jsou tam grafy, jsou tam křivky, jsou tam nějaký čísla. Problém je, a to těch je tam spoustu, teda musím říct, jo, a jsou to i různý prostě evropský údaje a nějaký mediální údaje. Nicméně problém je, že není skutečně žádný oficiální údaj. A to je, právě mi to tady zase dává zapravdu ten problém, že my vůbec nevíme, kolik a kdo se pohybuje na území Evropské unie, což je úplně nevídaná situace. To je neuvěřitelná situace. Teď i samo tady český ministerstvo uznalo, že přes český území proniklo do Německa za první polovinu roku asi 2000 nezákonných migrantů. Ale to jsou jenom ty, na který přišli. Ale teď si představte, když to vezmu opačně, když řekne 2000. Jo, takže třeba v tuhletu chvíli se tady pohybuje x set nějakých prostě cizinců africké, arabské nebo muslimského vyznání po území České republiky a my vůbec nevíme, kde jsou, kdo jsou a kde je kdo potká třeba v noci? Nevíme. Třeba nějaká žena? Ano, je to tak. A takhle nevíme. To musíme vidět, že my vůbec nevíme, kdo se na našem území pohybuje. Je to kvůli Evropské unii. Je to kvůli politice Evropské unie. Jsme bohužel ve stavu, Andrej Babiš tomhle tom totálně zklamává. Vzpomeňte si, jak před měsícem, když Němci vyhlásili, že možná zavřou hranice,
tak svolal Bezpečnostní radu státu a výsledkem bylo nula. Ano. Protože výsledkem jednání Bezpečnostní rady státu bylo v podstatě potvrzení faktu, že Česká armáda vůbec nemá kapacitu na obranu území České republiky a ani hranic. A co se týče policie, tak je to jak bysmet, protože přístupu do Schengenu se zrušila pohraniční stráž České republiky, takže není kdo by hlídal hranice. No, kdyby to zjistili a udělali nějaké kroky. Jinže všimněte si, že to je přesně ten prázdný populismus toho Andreje Babiše. Že se tam potvrdí informace jenom před médií, jakože něco dělá. Jakože něco dělá. Ano, výsledek je nula. A dokonce od té doby už uběhl měsíc a dokonce ani žádné kroky nejsou ve sněmovně, který by ten stav napravili. Udělal a to je typický Andrej Babiš. Udělal jeden krok. No. Vydal tehdy na dotaz nějakého novináře mainstreamu, že nepočítá Česká republika se recipročním opatřením bavorské policie, protože by to znamenalo pro Českou republiku finanční ztráty. No takže a tady přesně vidíme uvažování Andreje Babiše. To znamená, my kdybychom byli u vlády a doufám, že posílíme i po komunálních a senátních volbách, který se účastníme poprvé jako SPD, tak musím říci, že my to takhle nenecháme, protože my jako kdybychom měli součástí vládního angažmá my byli, tak já bych k té bezpečnosti přistoupil přeci úplně jinak. Já bych to nechal kvantifikovat, už bych navrhl legislativu. Já myslím, že by vůbec nebyl špatný právě ten náš návrh, který máme i v programu, abychom zavedli 6-týdenní dobrovolný výcvik pro občany České republiky, kteří mají zájem. Bonusem by mohlo být například obdržení zbrojního průkazu, aby se motivoval lidi. No, to jsem si teda jako vytrpěl od některých teda jakoby zlých jazyků, říkal, a on jim dá za 6 týdnů zbrojní průkaz, co to ten Okamura předvádí, no, já mám zbrojní průkaz přes 15 let, jsem členem střeleckého klubu a no to dneska trvá méně než 6 týdnů, jenom bych rád upozornil všechny, jo, takže naopak náš návrh je ještě na standardní, ještě mnohem přísnější finálně, ale aby se třeba lidé mohli alespoň v základní dovednosti vycvičit v místě bydliště nebo v rámci okresu, nemá to být žádná šikana, bylo by to dobrovolné. Upřímně řečeno, jak víme, tak už dneska podle stávajících zákonů má stát vás možnost povolat. Že jo? Jenže, ano. Ale koho? Ano, stát už vás, takže zase to byl zase nějaký amatérský tady námitku, jsem někde zaslechl, Okamura chce tady to, že tady dělat nějakou prostě tady nějaký záložáky nebo tohle, ale dneska už stát podle stávajících zákonů vás může povolat, jenže nemá koho, protože nikdo není vycvičen, takže dneska vás ten stát posílá na smrt v podstatě. Ano. Jo, takže naopak my přicházíme prostě jenom z naplnění těch stávajících věcí, abychom prostě všichni měli jistotu, všichni muselo by to být pod hlavičkou samozřejmě armády České republiky. My nechceme žádné tady bojůvky nebo nějaké individuální prostě nějaké ozbrojené skupiny, to bychom se dostali úplně kam do Jugoslávie nebo na dálný nebo někam úplně nevím kam, to fakt ne. My chceme všechno po švýcarském vzoru, aby bylo pokud možno, aby lidé měli dobrý pocit, aby byli motivováni. Je samozřejmě potřeba to řešení komplexní i ve škole, je potřeba zavést občanskou výchovu v tom smyslu směrem k vlastenectví. I takzvaná ta braná výchova, která byla za komunistů dřív, já neříkám, že má být ideologicky stejná, to v žádném případě, ale prostě, aby si lidé uměli nasadit prostě plynovou masku, to, že jako uměli prostě zacházet, aspoň prostě si zastřílet ze vzduchovky, když už ničeho jiného tedy. A prostě základem prostě ošetřit někoho a takhle prostě to jsou věci, které by prostě občan měl bez problémů mět, abychom se potom mohli případným samozřejmě jako těm nebezpečným společně postavit a tak dále a tak dále. My na to máme odborníka na tyhle ty věci. Naším garantem v SPD je pan inženýr Radovan Vích, což je náš místopředseda výboru pro obranu ve sněmovně a je to v podstatě jediný odborník ve sněmovně na obranu, protože on je v podstatě plukovníkem ve výslužbě. A náš pravidelný host. Ano, plukovník ve výslužbě, zastupoval Českou republiku více než 15 let v zahraničí, v Bruselu, u NATO a podobně, takže tam samozřejmě se podrobně seznámil s fungováním té organizace. Takže my neplácáme v SPD prostě do vody, my máme odborníky, ať je to Jirka Kobza, který žil 15 let v islámských zemích, dokonce vedl i ambasádu v Iránu, náš hlavní odborník na islám. Máme tady Radka Vícha, který je nově členem předsednictva, který opravdu celoživotně má tu kariéru prostě v té obraně a jako opravdu odborník na té nejvyšší úrovni na obranu a i s mnohaletými zahraničními zkušenostmi. Jo, takže máme to připraveno, teď jenom potřeba, aby jsme se ještě trošku asi posílili, protože Andrej Babiš evidentně a taky hnutí ano, aby oslabilo zároveň. Tak, jo, jiné strany. Tady máme SMS-ku, beru ji přednostně, protože paní Eva reaguje na tu předešlou otázku, protože ona posílala tu video panu Okamurovi na mail, jestli je správně, to Foralová A
@psp.cz, je to správně? Jo, tak paní Foralová je zrovna teďka na dovolené delší dobu, protože ona má dvě malé hrozně děti a oni jsou teďka to. Tak já jí tak to potom připomínám. Víte, co nejlepší je? Já když potom Vladimíre ti řeknu tu jinou e-mailovou adresu, dá se to poslat paní? Pošlu to paní, ano. Jo, tak já ti po pořadu řeknu jinou e-mailovou adresu. Tak vám paní Evo pošlu další. No a teď nevím. Jinak my se na to samozřejmě nejdřív podíváme a pak teda vyhodnotíme, jestli k tomu něco uděláme. Přesně jo, jako tak, ano, samozřejmě. Protože samozřejmě cokoliv, co by třeba zavánělo, a já vím, že to paní také nemyslí, jo, ale ten mainstream média jsou dost přísný. My se tý romský problematice. A to jsou Rumuni. To jsou Romuni. Jo, to jsou ty zahraniční, ty pracovníci. No jasně, no tak to pošlete. Já vám, paní Evo, pošlu, potom se s tomu jen pořadu domluvíme, pošlu. No já vám dám nastávající, já mám na asistentku, že já mám dvě asistentky, oni se teďka, právě paní Foralová má teďka jako, ona má dvě malé děti a jsou teďka jasný, na prázdnině. Takže já dám na paní Sittingerovou, která tam sedí každý den vedle mě. Tak další telefon, dobrý večer. Haló? No, můžete hovořit, dobrý večer. No, dobrý večer, srdečně vás zdravím, tady Jitka Děčín. Mám dvě otázky na pana Okamoru. Samozřejmě, že jsem volila SPD, děkuji, protože se mi moc líbí jejich program a věřím jim. Jestli nám v nejbližší době hrozí přijmutí eura a jestli by při zvyšování důchodu ty mysleli na invalidní důchodce. Děkuji moc krát a srdečně zdravím, nashledanou. Nashledanou. Děkuji moc, tak to jsou jasné otázky. A krásně, stručné, jasné, přesně, tak to má být. Děkuji moc. Přesně. A nicméně já jsem rád za jakékoliv otázky, pochopitelně, protože rád odpovím každému posluchači. Takhle, euro. Tak já si myslím, že teďka se i díky SPD podařilo vytvořit takovou atmosféru, že si myslím, že teď hned nikdo nemá odvahu to přijímat. Jo. Ale jsou tady ty postupné kroky. Pozor. Ale teď hned určitě ne. Ale to, že Andrej Babiš to předpřipravuje, jako jo, předpřipravuje na přijetí eura, to přeci víme. To, že jo, teď jsme hlasovali v poslanecké sněmovně o návrhu, teďka mi to vypadlo, počkejte, zrovna mi to vypadlo, ten, ne globální pakt, to, že předáváme ty pravomoci do toho Bruselu ohledně těch vyrovnaných rozpočtů a podobně. Teď mi vypadlo to dvojsloví. My jako SPD jsme hlasovali proti, pochopitelně. Protože to je typicky fiskální pakt. Fiskální pakt Evropské unie. Což je přesně ukrajování našich pravomocí. Kdy my v podstatě předáváme rozpočtovou pravomoc do Evropské unie. Za náš rozpočet. A to je typicky příprava na přijetí euro. Jediné SPD hlasovalo proti vážení. I ODS byla pro. Pozor, i poslanci ODS hlasovali pro. Jediné SPD hlasovalo proti. Protože my jsme řekli, že proč máme předávat, my si neumíme se složit náš státní rozpočet, my si neumíme rozhodnout, že třeba když v tomhletom roce by byla nějaká státní investice, jakože to není zrovna ten případ u nás a Andreje Babiše, takže třeba budeme mírně deficitu s tím, že se to v budoucnu vrátí a zase půjdeme do plusu. My si neumíme rozhodnout, že když by nás postihla velká živelná pohroma, tak to bude nějaký výdaj, který pak ten rozpočet srovnáme. Proč nám musí kontrolovat rozpočet Evropská unie? A schvalovat. Já vám řeknu proč. Protože právě to je předpříprav na euro. A protože oni, proto aby euro fungovalo a nedaří se jim to ani za těch mnoho let, tak oni potřebují vytvořit kontrolu nad všema rozpočtama a ekonomikama té zemí té eurozóny, aby vlastně ty pravidla byly pokud možno stejná. Jo? A potom samozřejmě by tam jedna eventuálně mohla nějakým způsobem fungovat. Jenže problém je, že se jim to ani za desítky let nepodařilo udělat vlastně kompatibilní. To znamená, v Řecku mají jiný pravidla, jiný zákony než ve Španělsku, než v Itálii, než v Německu. Proto je to takové neuvěřitelné kočkopes. Vy vlastně máte třeba automobil s názvem Eurozóna, ale každá součástka toho automobilu je od jiného výrobce. To znamená, pár kilometrů to jede a pak se začne rozpadat a drhnout. To je dnešní eurozóna. To znamená, v této situaci předávat naše rozpočtové pravomoce a odpovědnost sestavování rozpočtu eurozóně, potažmo Evropské unii, no to je přeci šílený. Je sebevražda. To je prostě totálně zodpovědná věc. Ano. Ale takže, teď hned to nehrozí, když půjdu vaší otázce, protože tomu pořád bráníme. Ale to, že Andrej Babiš
se všema zbylejma stranama parlamentu hlasujou pro všechny plíživý nařízení z Evropské unie, které jsou na přípravu eura, aby ho mohli kdykoliv rychle přijmout, což by samozřejmě Andrej Babišovi vyhovalo i jako podnikateli, tak to je fakt. Takže to nebezpečí tady je zcela reální. A oni ukrajujou salámovou metodou ty prosudněty pravomoce, až my se vůbec nebudeme moc bránit. A protože ta česká koruna bude totálně už prostě, totálně vlastně už jenom v podstatě jako euro, že jo, tak pak už je ta přesmička na euro je úplně samozřejmě finálně logická, že jo, to znamená, a tomu my se snažíme zabránit, aby jsme se národní měnu uchovali, protože národní měna je mimořádně výhodná právě, jo, že můžeme ji ekonomicky trošku operovat v zájmu našich občanů, to znamená, to je jedna věc, co týče těch důchodů, no, my jsme tuším snad jediní, kteří vždycky, když se mluví o důchodech, tak já tam vždycky dodávám slovo a taky invalidní, jo, já to mnohokrát si na to vzpomenu, když v televizi slyším, že se mluví o starobních důchodech nebo o důchodech, tak já se a všimněte si toho, že se snažím vždycky dodat slovo invalidní taky, aby se nezapomínalo na invalidní důchodce. My mezi tím vidíme úplný rovnítko, upřímně řečeno. Jo, my vidíme rovnítko, že pakliže dochází k valorizaci starobních důchodů, musí docházet i k valorizaci invalidních důchodů. To je prostě úplně pro nás, pro SPD, je to absolutní rovnítko, protože my odmítáme v SPD upřímně řečeno pomáhat lidem, kteří jsou práceschopní a schválně nepracují. Nebo že jsou líní. To jsou různý ty nepřizpůsobivé skupiny. Ale invalidní spoluobčan nemůže za to, že je invalidní. Notabene každýho z nás to může potkat, dřív nebo později. Jo? A prostě tady je povinnost státu jako pomáhat invalidním občanům, protože oni ty jsou různý stupně postižení, u někoho to třeba vůbec není vidět, ono to taky může být vnitřní orgán, že jo, ale prostě nikdo za to nemůže, že má nějaký zdravotní problém, anebo dokonce, že je invalidní, a tady máme přímo povinnost se takové občan. No. To je žádný slušný občan, o kterého my jako SPD vždycky o takové lidi se budeme starat, protože slušný, pracující anebo řádný občan, seniori si svoje odpracovali, zdravotně postižení spoluobčané, ty zase za to nemůžou, že jsou třeba zdravotně postižení, takže jim určitě musíme pomoct. A ty dnešní podmínky pro zdravotně postižené spoluobčany, tak to je totálně důstojná podmínka. Já se úplně hrozím, když vidím na svých besedách. Tuhle tam přišel kluk a přitlačili ho vlastně rodiče na invalidním vozíku. Bylo to mezi Ostravou a Opavou. Tam je takový velký ústav pro invalidy a já jsem tam měl Hrabině, myslím, že se to jmenuje. Jo? A já si myslím, a já jsem tam měl besedu. A opravdu jsem byl v šoku, jaká je výše invalidního důchodu. Byl to mladý kluk a udělal si zranění. Pracoval ve stavební firmě v Holandsku. Udělal si těžký úraz. To znamená, on je na invalidním vozíku asi 22. A v podstatě on tedy jeho invalidní důchod je tuším asi 5 nebo 5,5 tisíce. Jo, už je to teda rok stará věc. No já jsem teda úplně se zrozil, protože rodičům kolem 50 nebo přes 50 oběma, až oni půjdou do důchodu, nebo se jim něco stane, tak vlastně ten člověk tady nemá šanci ani přežít. No pomalu ne, ano, je to tak. Jo, jako to znamená, tady samozřejmě byla určitá neodpovědnost, jo, protože on byl nějak pojištěn, ale nějak nedostatečně, nebo v Holandsku snad to pojištění neplatilo. No, každopádně, i když to není případ jenom takový, ale invalidní důchodci jsou velice špatně. No, to je velice špatné situace. A je to jedna z našich priorit, jenže podívejte se na to, co ČSSD předvádí na tom ministerstvu práce sociální věcí. Já už jsem to tady mluvil. Jo, tak tady prostě ministryně Marksová tam byla 4 roky. Jak víte, už to prošetřuje policie, no. Protože tam je 8,5 miliardy, slyšíte dobře, účetní pochybení a nějaké účetní čachry. Přišel na to nejvyšší kontrolní úřad. A následně přišel na pochybení a čachry v IT zakázkách, vlastně v zakázkách hodně počítačových systémů za 1,5 miliardy. Jo? A už to prošetřuje policie taky pro možnost korupce. To znamená, ČSSD je tak neschopná, že v podstatě 10 miliard tam prošustrovalo, jako který my jsme mohli dát na důchody. Ano, přesně. Teď si vemte, že na důchody se vyplácí tuším asi 400 miliard ročně. Tak si vemte. Kolik důchodců, no to snad 10 000 důchodců by z toho mohli mít zvýšený důchod, co to ČSSD tam prošustrovalo. No. A teď si vemte, že ona nemá jinou hmotnou odpovědnost, tahle ta bývalá ministryně Marksová Tominová za ČSSD, kamarádka Sobotky a Dinsbíra, že jo? Jo. To jsou ty lidi si neziskové, že ona pracovala vždycky v nějaký neziskovce, politický neziskovce. A teďka vlastně nastoupila na ministerstvo další exponent ČSSD, která tam, ale tahle ta paní ministrině jmenuje se Maláčová, já jsem o ní v životě neslyšel. Ale ta tam byla po celou dobu za paní ministrině Marksový. No. Prostě a tohle to Andrej Babiš připustí, tak vidíte, jak mu to stojí za to, aby tam měl tu promigrační pro bruselskou ČSSD, po té, co dostal domluveno z Německa, že letos dubnu.
aby se udržel prostě u těch dotací všechno. No tak co k tomu mám říct? No takže my bojujeme, kde můžeme, pojmenováváme to. Už jsem to tady říkal v pořadu, říkal jsem to i tuším předevčírem včera v České televizi, že prostě my bychom rádi, my jsme totálně připraveni zpracovat důchodovou reformu a pracovat na ní. A to se týká ale invalidních důchodů, aby byla jistota, aby si všichni mohli naplánovat, jaká ta valorizace bude třeba za rok, za dva, za tři. Dnes to nejde, dnes to lepí z roku na rok, ještě na konci roku většinou, že vláda je totálně neschopná, takže si nikdo z důchodců, ať invalidní nebo starobní, nemůže nic naplánovat. Je to nedůstojný, že po prostě výsledek práce nebo zdravotního postižení prostě ten stát na ně takhle kašle, jo, a není tam žádný systém. A Babiš už tam 4 roky byl, neudělal nic. Byli ministr financí. A teď to taky nevypadá. Jako, takže to je opravdu, to je současný stav, takže já znovu říkám, je to další důvod, proč my chceme být součástí nějaké vládní konstelace, abychom na to dohlídli. Tak protože už přetahujeme, tak já tady přečtu, to není dotaz, jenom konstatování. A dobrý večer, jste se si všimli, že Babiš všude důrazně říká, že nechce jediného nelegálního migranta, ale o všech uzavřených nebo uvažovaných dohodách, které z nich udělají legální, přesně, přísně mlčí. Jistě by stálo za to neustále na tento přístup zdůrazňovat a snad by mu nějaké to procento ubylo. Díky za pořad, Jiří Fencel. Tak a máte úplnou pravdu a jsem rád, že jste tam na závěr, že tady padla tahle ta poznámka, protože to je skvělá poznámka. My jsme si toho pochopitelně taky všimli letos na jaře, takže já občas tomu věnu nějakou větu ve svém videu, ve svém facebookovém příspěvku nebo na Instagramu. Ano, on totiž pracuje a odsouhlasuje, je to i ten Marrakeš mimochodem, a je to i ten globální pakt OSN. Ano, obojí je, tam jsou důležité pasáže, které legalizují ten nelegální migraci. Přesně, to znamená, tak. Máte úplnou pravdu a my jsme si to plně vědomi. Jo, škoda, že jsme takhle zahlceni prostě těma problém, jako protože těch témat je neuvěřitelně, to tady probíráme, ale od důchodu prostě tady to hapruje, dluhový pasti, migrace. Zkrátka, prostě, na co se podíváme, tak je v rozporu v podstatě s naším programem a v rozporu s tím nebo v nesouladu s tím, co žádá náš volič. Nás je tam 22, jako já, o mě víte a ty to víš, že já jsou prostě soboty, neděle, já chodím spát ve 2, ve 3 ráno, stávám prostě už hnedka do práce. Dělám, co můžu, pořád něco čtu, píšu, prostě navrhujeme zákony, ale prostě je to pravda. A pozorně to taky i vy to říkejte, kdo je na naší prostě programové vlně, že ten Babiš skutečně, on je takový filuta a že to přesně říká i takhle ČSSD, že jsou proti nelegální migraci, ale oni se plně podílí na zlegalizování té migrace. A potom vlastně zdvihnou ramena, jako řeknou a řeknou, helejte, ale tady není legální migrace, to jsou ti legální. Ano. Jo? Takže pozor na to. Ano, to je Andrej Babiš a to je ČSSD. Nejenom Babiš. Ano, říkají to i další. Bohužel to říká i prezident Zeman, který na přímý dotaz na tom říkal, že bude vždycky proti jakémukoliv jedinému nelegálnímu migrantu přišedšímu do České republiky. Ale, jak si říkal správně, Dublin 4 a Marrakeš v podstatě legalizuje i ty Afričany. Ano, ano. Klimatologičtí imigranti jsou legální. Ekonomičtí legální. No, a všechno bude legální. Takže je to skutečně děsivá věc. Ano. Je to děsivá věc. A skutečně jako tou nejsnažší cestou je pochopitelně, jako kdybychom se nám podařilo ve volbách toho Evropského parlamentu, což je příští rok v květnu, a myslete na to, vážení posluchači, že to budou klíčové volby. Klíčové volby, tam musíme opravdu uspět velmi dobře. A jak říkám, my jako evropská frakce v každé zemi je už velká parlamentní, nebo je úspěšná relativně, nebo velmi úspěšná dokonce Itálie, Rakousko, že a podobně, Francie, vlastenecká strana parlamentní. Profesionální vlastenecká parlamentní strana, žádní amatéři, kde opravdu jedeme za programem, jsme zvyklí jednat prostě tvrdě, jednat prostě chovat se politicky. A máme šanci skutečně získat dvoupětinové množství europoslanců. A to už je určitá blokační počet. To my přesně víme, už jsme to probírali v naší evropské praxi. Takže naším cílem je zkusit získat ty 2/5 europoslanců, jelikož frakce, kterou dneska vede Nigel Farage vlastně z Británie, tak oni už nekandidují v květnu. Takže tady se celá řada politických stran, jsou to švédský demokrati a další, ocitnou v podstatě v určitém váku. Už dneska probíhají jednání na úrovni naší evropské frakce, jestli bychom mohli udělat jednu velkou evropskou frakci, kde bychom zabrzdili a odmítli
tyto návrhy Evropské komise a oni by se museli přizpůsobit samozřejmě postupně, že oni by se museli přizpůsobit, jo, a to znamená, je to hrozně důležitý ty volby do toho Europarlamentu v tom květnu, to je úplně klíčový volby, vám musím říct, z hlediska těch témat, které tady dneska probíráme, protože v okamžiku, že tam bude z těch, tuším, 700 několika poslanců, teď nevím, kolik jsou 2/5, nechci tady být zkoušen, ale je to třeba kolem 150 poslanců, no tak to je něco. Jo, protože dneska naše vlastenská frakce má 35 poslanců, u toho Nigela Faráže je to něco víc, ale před 5 lety byla jiná situace. Že jo, volby do Europarlamentu jsou jenom za 5 let, že jo. Jo, to znamená, tady byla úplně jiná situace, dneska je situace jiná, takže musíme zásadně posílit. A zatím to tak vypadá to vše na dobré cestě, protože podívejte se na volební výsledek Italské ligy, Rakouský svobodný, náš taky SPD, že jo, máme dvouciferný výsledek, že jo, a tak dále, Holandsku, Herdwilder, že jo, samozřejmě skočil druhý ve volbách, že jo. Ve Slovensku vyhráli národní strana. Ve Slovinsku. Ano, Slovinsko taky AFD. V Srbsku, v Německu ano. AFD, v Srbsku vyhrál, premiérem se stal protimigranční a protievropský premiér Vujovič. No, ale pozor, já bych chtěl opravit, jo. Já vím, jak to myslíš, ale my nejsme protievropský. My jsme protistávající Evropské unii pod diktátem Bruselu. Proti evropský ve smyslu migrační. Ano, no proti tomu, co dělá dneska ta politika Evropské unie. Co dělá teďka, jo, politika jinak, Evropské unie. Jinak my jako SPD naopak jsme pro co nejlepší přátelské vztahy se zeměmi světa, ale na základě naší svobody a suverenity. To je důležité. Řeknu to asi na závěr úplně lapidárně. Pokud by byla Evropská unie taková, jaká je teď, tak to nemá smysl v ní být. No. Pokud by se měla změnit taková, jaká původně měla být, to znamená, že by byly suverénní státy s tím volným pohybem, tak proč ne? Ale aby nám někdo tvrdil, že nám sem bude zasahovat do rozpočtu, že nám bude posílat migranty, aniž bychom chtěli, tak v takové Evropě já nechci. No, pochopitelně. A já bych tam na závěr ještě tam řekl, abych to shrnul, to, co jsem teďka říkal. Takže v podstatě my v SPD pracujeme na dvou variantách. První je ta varianta, kterou notoricky znáte, prosadit zákon o referendu, pokud možno včetně možnosti hlasování o mezinárodních smlouvách. Vidíte ale, že k tomu je potřeba ústavní většina 120 hlasů a vidíte, že jsme v podstatě osamoceni v tom návrhu. A komunisti v podstatě už ustoupili z toho, že by v tom návrhu zákona o referendu mělo být i mezinárodní smlouvy. Už to ustoupili, oni to zradili. Ano. Oni řekli, že to může být pak nějaký dodatečný zákon. No ale ten už se nikdy neprosadí, to přeci víme. Že jako ty to prostě ustoupili, že my jsme tam jediný, kdo tohle to tlačí. To teda komunistům hodně vyčítám, teda tohleto, jo. Protože oni fakt jako proto koryto, ať se nám je nezlobí, prostě zradili jeden z programových bodů prostě, jo. To znamená, ale my ne. Takže tlačíme zákon o referendu, uvidíme, prošlo to prvním čtením, uvidíme, jak to bude na podzim, jaká bude finální varianta. Ale zároveň jsou tady hrozně důležité volby do Evropského parlamentu. A po komunální volby jsou v říjnu, v květnu jsou eurovolby a říkám, je to klíčový vážení, jo, a bude nízká volební účast, u těch eurovolb je nízká, takže typicky naše hnutí, který má hodně podpůrců a má to skalní voliče, tak máme obrovskou šanci, já už mám v hlavě, nějaký nápady, jakým způsobem to postavit, budeme koordinovat tu kampaň, vypadá to i na té evropské úrovni v rámci té evropské kampaně, aby právě v tom smyslu, co tady říkám, tu transformaci na tu unii evropských národů a to znamená svobodný suverénní národů při co nejužší spolupráci, při zachování těch 4 základních svobod, protože nikdo nechceme kontroly na hranicích, ne, a všichni chceme volný pohyb zboží. Ale chceme taky, kdyby byl problém, aby jsme si s tím mohli prostě se tím zařídit sami, že jako Česká republika, že jo, a čelit tomu obratem, že jo. Takže o to tady jde a ne tady čekat na to, až rozhodne nějaký tady Juncker v Evropské komisi, kterým je Česká republika ukradená. Tak vážení posluchači, to by bylo pro dnešek opravdu všechno. Tomio, já ti děkuji, protože jsi sem nepřijel dneska zrovna v dobré fyzické kondici, myslím zdravotní, tak obdivuji tvoji, řekl bych, obětavost pro naše posluchače a do té práce ti přeji, ať se ti daří. No a zase se potom domluvíme na dalším pořadu. Určitě, moc se těším a já vás tady musím pochválit, jak tebe, Vladimíre, tak Soňu, tvojí manželku, protože vy jste mi tady dali nějaký zázrační kapičky. Já z toho horka opravdu jsem dostal nějakou virózu, nebo nevím. Vím, že hodně lidí má teďka různý střevní potíže z toho, já jsem mezi nima, ale vy jste mi tady opravdu postavili teda na nohy zázračníma kapkama a teda opravdu to zabralo teda neuvěřitelně rychle, to je neuvěřitelný. No. Tak
To je ono, to je Soňa. No, no. Tak jo. A přeji krásný večer. Takže vážení posluchači, já se s vámi taky loučím a příště zase někdy naslyšenou.